Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pande. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Hezký večer, vážení posluchači. Já vás opět vítám dnes z plzeňského studia s panem VK na svobodném vysíleči. Dnešní pořad je samozřejmě jako vždy velmi, velmi sledován. Vidím, že vás tady hrozně moc přibývá, což je velmi dobře. Dnes, protože to je z plzeňského studia, to bude i v televizi, takže mnozí z vás můžete poslouchat i televizi, tu si naladíte u nás na stránkách, to není problém, to víte jak jistě. Já se budu snažit to, o čem se bude hovořit, já to ještě pořád nevím, samozřejmě to je vždycky taková improvizace pro mě. Já se budu snažit to doplňovat různými obrázky, různými videí případně a podobně, abyste měli i nějaký vizuální vjem k tomu. Tak a to je tak asi pro začátek ode mě všechno. Ještě vás musím upozornit na to samozřejmě, že pořad je interaktivní, ale až té poslední části, to znamená poslední hodina od 21 do 22 hodin. Do té doby pište maily nebo na Skype svcs.vysílání. To všechno si můžete najít samozřejmě na našich stránkách v levé části informace o vysílání. Tam veškeré spojení sem do plzeňského studia, ještě neopakuju, do plzeňského studia dnes, tam máte. A to je pro začátek ode mě vše a já bych předal slovo Vítkovi, který to má všechno dnes opět na povel. Takže Vítku, hezký večer a ahoj. Ahoj Pavle, děkuju. Zdravím tě, zdravím zároveň všichni posluchači naše svobodného vysílače, kteří poslouchají, kteří se připojují postupně k nám, ať na počítači nebo na dalších technických zařízení, které umožňují poslech svobodného vysílače. Zdravím všechny čtenáře Aeronetu.cz, zdravím i tebe VK. Halo, slyšíme se, doufám dobře, já tady mám nějaké přerušování, já vás také zdravím ve studiu, zdravím všechny posluchače svobodného vysílače CS a čtenáře ARN.cz, tak jako obvykle budeme dnes probírat aktuální témata, myslím, že to bude velmi zajímavé. Mm-hmm.
Tak a první zprávou, která otevírá mnoho dalších témat k zamyšlení a komentování, což my dnes bezporně budeme tedy činit, je odkup prasečáku neboli vepřína v Letech, který podepsal bývalý ministr kultury Daniel Herman, ze kterého chtějí vytvořit cikánský památník. Stát odkoupil od firmy AGPI akciové společnosti z Vrcovic celý komplex za více než 400 milionů korun českých ze státního rozpočtu. Za ty peníze si jistě budou Romé a další neziskovky v tomto vepříně náležitě chrochtat. Jde o pracovní tábor, který je mylně, anebo naopak velmi záměrně označován za koncentrační. Tábor v Letech byl pod přímou správou českého četnictva za druhé světové války, ovšem někteří kritici tvrdí, že pracovní tábor tvořil jakýsi předstupeň před táborem koncentračním, protože pokud by zde cikáni nechtěli pracovat pro říši, české četnictvo by muselo tuto skutečnost vést v evidenci, což by mělo za přímý následek jejich přesun přemístění právě do koncentračního tábora. Takže se mělo jednat o jakousi měkčí soft formu před koncentračním táborem. A tohle tvoří právě to hlavní jablko sváru mezi takzvanými překrucovači historie a procesem takzvané cikanizace české historie, české minulosti. Čili než se dostaneme k té cikanské lobby na úrovni české státní správy a k honu na Tomio Okamuru v rámci této cikanské lobby, která je vydatně hojně podporovaná americkou ambasádou, na což máme mimochodem konkrétní důkazy, pročtěte si prosím články, které jsme z VK, na kterých jsme z VK pracovali v úterý a dnes, těsně nebo několik hodin před tímto pořadem. Americká chapadla se dostahují dále v rámci i soudního systému, sestavy soudů v České republice. Tak zkusme si VK vysvětlit úvodem princip a fungování tábora v Letech. K čemu sloužil a pro jaké účely byl vytvořen? No tak tábor Lety fungoval původně jako kárný tábor od roku 1940, od srpna 1940 do zhruba začátku roku 1942. Včera mimochodem na České televizi byl rozhovor s historikem, nebo s historikem, který se věnuje na půdě České akademie věd vlastně studiu druhé světové války a protektorátu Čechy a Morava, a vysvětlil tam, a my máme i video v posledním nebo v předposledním článku od pana Bati, je tam nahoře video, kde tento odborník vlastně vysvětluje, že tábor v Letech nikdy nebyl koncentračním táborem. On tam sice trošku mě zklamalo, že pan historik se vyhnul tématu, jakým způsobem fungoval tento tábor před rokem 42. Protože když se podíváte na to video, na ten záznam, tak on začíná historii toho tábora od roku 1942 v době Heydrichiády. Nebo respektive v tom okolí, když se začala řešit Heydrichiáda a také se následně začaly uplatňovat nové systémy, řekněme, řešení tzv. Národních otázek podle konference z Wannsee, které se zúčastnil nebo kterou řídil Reinhard Heydrich těsně před tím, než na něj byl spáchán atentát ze strany českých parašutistů. Takže v době Heydrichiády byly zcela změněné systémy a já bych očekával, že minimálně historik České akademie věd, že to vzpomene. On začal vlastně vysvětlovat, že jaký koncept měl tábor Lety od roku 1942. Já jsem kvůli tomu zajel ještě vlastně i do tady v Německu, do historického ústavu, respektive archivu. A jak teda ve Frankfurtu, tak i v Kolíně nad Rýnem je jasně v těchto dobových záznamech, protože můžete si vlastně, když tam přijdete, tak oni vám dají přístup k historickým záznamům o nacistickém Německu, tak tam je tam seznam všech táborů, koncentračních táborů KZ, a nikde mezi nimi není koncentrační nebo nějaký tábor Lety. I když jsou tam uvedeny, například Terezín je tam uveden, ale Lety tam nejsou uvedeny. Proto je naprosto neuvěřitelné, že v dnešní době média, česká média, jsou ochotná přistoupit na proces takzvané cikanizace. To je objektivní proces, který má udělat, řekněme, z velmi problematického a nepřizpůsobivého etnika jakousi oběť historických událostí v Evropě.
podobně jako byli například Židé. Já zdůrazňuji etničtí Židé. Je to systém toho, kdy v podstatě, když jakémukoliv etniku udělíte status oběti, tak se okamžitě stává vyvoleným nebo vyvolenou skupinou osob, které se nikdo nesmí dotknout. My jsme to poznali na vlastní kůži, když nám Facebook na 3 dny zablokoval jakékoliv publikování informací a dalších informací za to, že jsme uveřejnili 2 články, které se snaží historicky zdokumentovat dobu právě činnosti tábora v Letech. Takže já jsem pověřil právníka, který kontaktoval dneska Facebook v irském Dublinu, budeme to řešit i na úrovni, řekněme, i mediální, protože my máme i jména administrátorů Facebooku, kteří vlastně, řekněme, cenzurují český a slovenský a polský mediální prostor na Facebooku. Víme, jakým způsobem, dostali jsme i materiály, na jakém základě oni blokují informace, na jakém základě byl vypnutý facebookový profil Parlamentních listů. Takže na tady tom teď momentálně pracujeme. A co je vlastně důležité, nebo co mě velice zaujalo, tak je v podstatě ta ochota mainstreamových médií pokřivovat historii vlastního státu, vlastní země. Co se týče původního nastavení, tedy abychom se vrátili zpátky k tématu, původní nastavení tábora v Letech, to byl pracovní nebo takzvaný kárný tábor, který až do roku 1942 měl za úkol trestat drobnou trestnou činnost, mezi kterou patřilo takzvané tuláctví nebo takzvaná potulka. Potulka za první republiky byla přečinem v první instanci a ve druhé instanci už trestným činem. To znamená, když četníci na městě nebo v obci zajistili osoby, které po zkontrolování dokladů neměly trvalý pobyt, tak dostali výstrahu, že se musí zaregistrovat do 30 dnů na, řekněme, v místě, kde se nejčastěji zdržují, pokud nemají trvalé bydliště. Tam, kde se nejčastěji zdržují, tak tam se měli a podle zákona museli přihlásit k trvalému pobytu. Pokud to neudělali, tak již po druhé nebo v druhé instanci byli postaveni před soud a mohli právě za trest skončit na 6 měsíců i vlastně tady v těch kárných táborech, které měly za úkol v podstatě naučit tyto lidi setrvání na jednom místě. To je dnes trošku zvláštní, protože třeba i za, řekněme, první republiky byla snaha mít lidi někde pod kontrolou nebo minimálně poskytnout někde lidem nějaké bydliště, a když ho neměli, tak alespoň mít nějakou registraci. My se samozřejmě na to můžeme dívat z toho pohledu, že jestli to bylo správné, nebo to nebylo správné, ale přece my tady nejsme od toho, abychom posuzovali historii, co v historii bylo správné, a rozhodně tady nejsme od toho, abychom dělali určité rozdíly mezi nějakou skupinou osob, jako například byli Romové nebo Cikáni, to je úplně jedno, a mezi druhou skupinou osob, a to byly občané protektorátní republiky. Po vzniku protektorátu museli mít všichni občané na území protektorátu trvalé bydliště, které ovšem nemohlo být jenom úřední, muselo být fyzické. Německá správa, respektive místodržitelství v Praze, vydalo příkaz, že všichni obyvatelé na území protektorátu Čechy a Morava musí mít dohledatelné fyzické bydliště. To znamená nejenom psané někde na magistrátu, nebo někde na obci, nebo někde na úřadu, jako je to třeba v dnešní době, kdy bezdomovci jsou třeba psaní na obecním úřadu nebo na městském úřadu, ale ne za nacistů, za protektorátu museli mít fyzické bydliště. Pokud ho neměli, tak byli ubytováni v uvozovkách, to chci zdůraznit, byli ubytováni ve speciálních sběrných zařízeních, jako byl tábor Lety. Byl původní účel tábora Lety. Původní. A pokud my dneska díváme na, nebo zpětně se díváme na úlohu a historii tábora Lety, tak si všimněte, že i na té české televizi, já opravdu znovu opakuji, podívejte se na to video, které je v článku pana Bati,
A všimněte si, jak historik České akademie věd se velmi úzkostlivě vyhýbá době před rokem 1942. Když se ho redaktor České televize ptá na historii toho tábora, tak pan historik začíná od roku 1942, od Heydrichiády. Já tohleto považuji za mediální manipulaci. Dámy a pánové, nezlobte se, ale to není historie tábora Lety. Tábor Lety začal v roce 1940, v srpnu. Takže tam jsem, a pozor, takových táborů byly desítky a stovky na území celého protektorátu. To nebyl jenom tábor Lety. A na druhé straně musím teda uznat, že pan historik to na konci svého rozhovoru přiznal a připomněl i další příklad dalšího koncentračního tábora, skutečného koncentračního tábora, to je důležité, kde skutečně byly vražděny matky, které měly děti, matky s dětmi z Ukrajiny. Jak tam připomíná na konci toho rozhovoru. Takže to byl skutečný koncentrák, nebo i když zase musíte si uvědomit, že v té době za protektorátu a zejména v roce 42 a později, když Německo už začalo prohrávat druhou světovou válku, tak šlo jenom o jednu jedinou věc, o přežití českého národa, o nic jiného. A pokud se někdo potuloval nebo pohyboval na území protektorátu bez trvalého bydliště, no tak snad si nemyslí někdo, že by jen tak tehdejší moc takového člověka nechala volně chodit a volně se pohybovat. Jako se pohybovali cikáni tehdy v těch kočovních povozech, tažených koňma a kočovali po území celého Československa od Chebu až po Zakarpatskou Rus nebo Zakarpatskou Ukrajinu. Úplně po celé republice tam a zpátky a kočovali. Takže tohleto nikdo pochopitelně nemohl už tenkrát dovolit a to je právě nejhorší, když se historie pokřivuje a různé neziskové organizace se snaží z původního, jak zaznělo od pana historika, cikánského tábora, který ovšem začal fungovat až od roku 1942, protože do té doby šlo o pracovní kárný tábor. To tam bohužel vůbec nezaznělo. Já nevím, jestli je to účelové, nebo nikdo o tom raději nechce mluvit, nebo i pan historik se bojí, aby třeba nebyl označen za nějakého rasistu, nebo xenofoba, nebo já nevím koho. Ale pokud se nebudeme dívat na historické souvislosti, tak si budeme lhát do vlastní kapsy a budeme se chovat jako, já bohužel musím říct, jistá tisková mluvčí ministerstva kultury, která poskytla rozhovor Parlamentním listům dnes před několika hodinama, kde vyzývá k zablokování Aeronetu, k ukončení nějaké naší činnosti. To je neuvěřitelné. To jsou demokrati, chápete? To jsou lidé, kteří nechápou vůbec základní principy demokracie, že pokud někdo hledá informace o historii a hledá souvislosti, tak se musí na ty informace dívat takové, jaké jsou, a ne takové, jaké by je chtěl mít. Jestliže někomu zbouráte vzdušný zámek a najednou zjistíte, nebo někdo vám řekne, že holokaust nějakého romského obyvatelstva v České republice nebo tehdy v protektorátu, že zkrátka nebyl, že to je blábol, tak najednou na vás začnou křičet, Facebook vám začne blokovat veškeré přístupy nebo publikování na svém profilu, jste okamžitě označeni za nějaké xenofoby, rasisty a hned neziskové organizace podávají trestní oznámení, pokud jste politik, jako třeba Tomio Okamura nebo pan Rozner, také z SPD, najednou se strhne mediální hon. A za jakým účelem? No nikoliv na to, aby se osvětlila historie, ale aby ten, kdo se snaží tu historii nějakým způsobem najít, nasvítit ukázat jí, jaká skutečně byla, tak aby byl umlčen. Aby byl, já nevím, potrestán, nebo aby mu bylo vyhrožováno, aby to už příště nedělal, že to se přece nedělá. Tohle to přece není způsob, jakým se chovají demokraté.
to není způsob, jakým by se měla projevovat například tisková mluvčí ministerstva kultury, která přijde, začne nadávat stovkám tisíc lidí, že jsou to darebáci a že jenom to, že čtou nebo diskutují na Aeronetu, takže prostě jsou darebáci. Já bych chtěl touto cestou vzkázat paní mluvčí, paní Cigánkové, že ti darebáci jí platí ze svých daní, kde ona bere právo na to, aby označovala skoro 3,5 milionu čtenářů Aeronetu za darebáky. Co si to vůbec dovolujete? Tohleto, já neříkám, že některé názory jsou třeba akceptovatelné ze strany třeba našich diskutérů nebo diskutujících nebo těch, kteří komentují, to určitě ne, ale přece pokud někdo pracuje pro stát a pracuje na úrovni státní správy nebo ministerstva, tak paušalizovat a říkat, že ten, kdo, já nevím, třeba čte Aeronet, tak že je darebák a že tam, kde se píšou nějaké věci, které se mi nelíbí, tak to by se mělo zavřít. To ukazuje na to, že tací lidé nejsou demokrati, nemají demokratické myšlení a v podstatě to, co oni kážou, nebo to, co zastávají, je bohužel takzvaná demokratura, o které mluvil kdysi Karel Krell. To znamená, je to rádoby demokracie, která má podobu ale diktatury. To znamená, moje je pravda a moje je pravda. A pokud říkáš to, co je moje pravda, tak jsme v demokracii. A pokud neříkáš to, co já si myslím, tak jsi xenofob, tak jsi rasista a my ti to zakážeme, my ti to zavřeme, anebo my tě zavřeme. Takže to je demokratura, to nemá nic společného s demokracií. A já se divím, že někdo, kdo zrovna mimochodem pracuje na ministerstvu kultury, že třeba mu nevadí, že bývalý ministr kultury pan Herman přijel bez mandátu české vlády dvakrát sem do Německa na sudetoněmecké slavnosti sudetoněmeckého Landsmannschaftu v roce 2016 do Norimberku, minulý rok do Augsburgu, i tehdy tady minulý rok s panem Bělobrátkem z KDU ČSL a oslovovali sudeťáky slovy drazí krajané, aniž by tedy reflektovali skutečnost, že Mnichovský soud v loni zrušil změny stanov sudetoněmeckého Landsmannschaftu, zrušil je, označil je za nezákonné, to znamená to rozhodnutí z roku 2016 z ledna, kdy sudetoněmecký Landsmannschaft vypustil územní a majetkové nároky na Českou republiku, tak tyto změny byly Mnichovským soudem označené za neplatné, čili územní a majetkové požadavky sudetoněmeckého Landsmannschaftu nadále trvají vůči České republice. A je skandální, že ministr kultury i přesto, že k tomu došlo, tak klidně jede s panem Bělobrátkem na sudetoněmecké slavnosti a sedne si po pravici šéfa sudetoněmeckého Landsmannschaftu do první řady po jeho pravici vedle Berta Posselta. To je něco neuvěřitelného. A někdo by to měl třeba kritizovat, někdo by měl říct minimálně, že to není správné, ale doslova mě překvapuje, že někdo řekne, že lidé a paušalizuje, že jsou darebáci. Já nevím, kdo je darebák, my se nemáme za co stydět, my jsme vlastenci, my jsme národovci a pokud někdo nám nadává do darebáku, tak patří do skupiny lidí, kteří nemají s českým národem naprosto nic společného. Jsou to zrádci, se kterými bude samozřejmě zúčtováno. Ale víte, takové to účtování, které, já nevím, přicházelo třeba po roce 1948, to není to účtování, které by mělo přijít. Účtování by mělo, řekněme, mít tu podobu, že někdo by měl říct, tito lidé se zasazovali a prosazovali kroky proti zájmům českého lidu. Nebo pracovali
pro ministry, kteří prosazovali kroky proti českému. Ano, ale budeme je soudit a nevěšet, zase to bychom měli říct. No, ne, prostě jenom pojmenovat, tady nejde o nějaké, já nevím, nějaké proti někomu něco, ale víte, pojmenovat skutečně ty kroky, které vznikají na úrovni jednotlivých politiků a které jsou jednoznačně proti zájmu národa, které jsou proti zájmu České republiky. A já si dovedu představit, nebo velmi dobře si dovedu představit, že některé kroky, které se týkají migrace, schvalování migračních kvót, přesunování některých naprosto nezadatelných pravomocí z úrovně českého státu do Bruselu, nebo dokonce do Severoatlantické aliance, taktéž do Bruselu. Některé kroky jsou skutečně zvláštní, některé by mohly být označené za vlastizrádné. To je na posouzení, řekněme, odborníků na určité právní záležitosti, ale já si opravdu nemyslím, že v dnešní době, kdy Evropa čelí tolika problémům, tolika, řekněme, hrozbám, že je normální, aby třeba nadále česká vláda podporovala členství v Severoatlantické alianci, když na hranicích Schengenu v této chvíli není ani jeden voják Severoatlantické aliance. Ani jeden voják nebrání migrantům v přílivu do Evropské unie. No a víte, určitě víte, kde jsou teď vojáci Severoatlantické aliance. V amerických válkách po celém světě, v Afghánistánu, v Iráku, operátoři jsou i v Sýrii a samozřejmě na Ukrajině a na ruských hranicích. Tam všude jsou vojáci Evropské unie a vojáci Severoatlantické aliance. A někdo by si teď mohl říct, že teda jaký je potom účel Severoatlantické aliance. No a ta odpověď jasná. Ochraňování a prosazování zájmu Spojených států. My se k tomu dneska dostaneme, jakým způsobem je napojena americká státní moc takzvaných neokonzervativců, jakým způsobem ovládají do jaké hloubky politické procesy uvnitř České republiky. Ale kdybychom měli uzavřít kauzu Lety jako takovou, tak to je pouze špička ledovce, protože ta špička ledovce ukazuje, že na jejím vrcholu jsou, řekněme, Romové nebo Cikáni. A to není žádný pejorativní výraz, prosím vás, protože označení Cikán je naprosto korektní a není to nic, že by někdo někoho nějak označoval nějakým pejorativním názvem. Takže přesně tak, já to taky tak nechápu, stejně jako Gypsy. Jsou to Romové nebo Cikáni, nevím, proč se kvůli tomu někdo jako rozčiluje. Já jenom chci říct, že takzvaná romská nebo cikánská otázka za druhé stoje války je dneska zneužívána lidmi, kteří nemají s romským původem naprosto nic společného. Jsou to právníci, právnické kanceláře, jsou to vystudovaní čeští, bílí, kdybychom to měli nazvat takhle rasově, bílí právníci, kteří pouze se živí a přeživují na takzvané romské nebo cikánské otázce v České republice. Kdyby ten problém byl třeba s Vietnamcema, tak se budou zabývat a využívat vietnamskou otázku. Kdyby to byl problém se Slováky, tak budou využívat slovenskou otázku. Jim je to jedno. Oni zkrátka se napojí a připojí na nějaký problém a prosazují zájmy takzvaně nějakého etnika. A ochraňováním těchto zájmů nebo prosazováním zájmu tohoto etnika se napojují na státní dotace, na fondy, na struktury Evropské unie a na čerpání obrovských prostředků do takzvané integrace, do takzvaného začleňování. A když se podíváte na ty kanály toku těch peněz, tak většina těch peněz končí právě u těchto, řekněme, struktur, které jsou nahoře, to znamená u různých právníků, poradenské zabezpečení, končí ty peníze u jednotlivých jednatelů společností, ale když se podíváte úplně dolů, tak do toho terénu, úplně bych jsme řekli, tam dolů, úplně na nejhlubší úroveň, tam se nedostane prakticky nic.
Vůbec nic. No a potom někdo se třeba ptá a říká, no vždyť za 20 let nebo za 30 let od roku 89 se nic nezměnilo. Do integračních programů byly nality desítky a ne desítky, stovky, já bych řekl spíš miliardy korun za tu dobu skoro 30 let a nezměnilo se vůbec nic. Romské etnikum má pořád i stejné problémy, jako mělo před 30 lety a nikdo neřekne, kde je problém. Nikdo neřekne, kde je problém, nikdo neřekne, proč je to bezedná díra, proč se nic nemění. No, protože je to pouze zdroj, je to oslíčko otřese, je to prasátko, ze kterého se sypají peníze. Každý rok jednotlivé neziskovky čerpají peníze na integrační programy. A to je zkrátka systémový tunel, který potom vede k takovým věcem, že právnická kancelář řekne, přiveďte několik Romů, ať jdou podat trestní oznámení, vezměte nějakého aktivistu a jde podat trestní oznámení na pana Okamuru. A my zavoláme Českou televizi. Zavolali Českou televizi, dostali jsme informaci, že to bylo skoordinované včera, že hned zavolali do České televize, hned Romea zorganizovala takové show, že tam udělali frontu a šli podat za doprovodu České televize trestní oznámení na pana Okamuru. Takže to je manipulování veřejným míněním samozřejmě, protože to je všechno jenom show, velká show za asistence kamer České televize, ale to nijak a nikdy a žádným způsobem nepomůže integraci žádného etnika do většinové majoritní společnosti. To nemá s tím vůbec nic společného. Takže jsou i v České republice Romové nebo Cikáni nebo podle toho, jak oni sebe sami nazývají, kteří se integrovali už dávno. A už dávno například, když s nimi mluví, tak mi říkají, že my nechceme mít s tématikou romské otázky naprosto nic společného. Protože tam jsou napojené pouze peníze z neziskovek. Neziskový sektor, který čerpá peníze na integraci, jejíž cílem je, aby nikdy nebyla dokončena. Protože když se integrace dokončí, tím okamžikem skončí dotace. Dokud integrace není dokončená, každý rok budou proudit peníze. Dál a dál a dál do nekonečna. Takže i tento problém my se snažíme pojmenovat, proto i ten poslední článek, který jsme publikovali, tak ukazuje to obrovské prostoupení neziskového sektoru i na kancelář například ombudsmanky paní Šabatové, jak hluboko tato zmíněná americká státní neokonzervativní chobotnice prosakuje v České republice do nejhlubších struktur společnosti. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, aby si navázal tematicky a pustili bychom se do další sekce tohoto tématu. Dobře, protože jak jsem se na začátku zmínil, VK, tato tématika a my můžeme být v podstatě i rádi, že se otevřela kauza Lety, protože i když je na tomto pozadí vykonstruován určitý proces, který neblaze působí na českou společnost na určité kruhy, jako je právě Tomio Okamura, Miloslav Rezler, tak to právě je jedna, řekněme, rovina, na které je vyprojektován tento soudní proces nesmyslného charakteru a rozložení. Nicméně pokud bychom se měli věnovat právě těm bílým aktivistům, když to takhle řekneme, tak protože v Americe se jim přezdívá white trash, čili bílý odpad, že white trash, tak to je přesně ten bílý odpad, který oni takto nazývají. A v podstatě, když si to vyprojektujeme nebo když si to vyprofilujeme na určité projekční ploše rodiny Šabatů, to je velmi zajímavé a to už se právě dostáváme k dalšímu tomu tématu, jak jsem na začátku řekl, že to otvírá mnoho dalších témat, sekcí, jak si nastínil VK, tak Anna Šabatová, její manžel je známý lidskoprávní aktivista Petr Úl, otec Anny Šabatové Jaroslav Šabata, syn je zelený zastupitel Michal Úl, jeho partnerka Monika Horáková, nevlastní sestra Jiřího Dinsbíra mladšího, dříve žila s Martinem Bursíkem, druhý nejstarší syn je advokát Pavel Úl, jeho partnerkou je Marta Miklušáková a dcera paní Anny Šabatové a Petra Úla je rovněž advokátka Saša Úlová. A teď já bych se rád věnoval
následujících několika minutách partnerce nejstaršího syna rodiny Šabatů, Pavla Úla, kterou je, jak jsem zmínil, Marta Miklušáková. Marta Miklušáková je vedoucí oddělení speciálního vzdělávání na ministerstvu školství a Marta Miklušáková je tedy tchýní Anny Šabatové, snachou Petra Úla. A právě Marta Miklušáková, když se podíváme lehce do historie, tak Marta Miklušáková začala svou úřednickou kariéru v sekretariátu Rady vlády pro lidská práva v době, kdy tuto radu vedl i její tchán Petr Úl. V roce 2001 jak Marta Miklušáková, tak i Petr Úl tento úřad opustili. Marta Miklušáková si potom našla práci v následujících asi 12 letech v pražské kanceláři Úřadu vysokého komisaře OSN pro uprchlíky. A Marta Miklušáková se tedy věnuje romské problematice prioritně vesměs problematice etnických menšin u nás. Často překládala knihy s romskou problematikou o romských tématických záležitostech, rámci, přispívala například na web romea.cz. A od roku 2014 Marta Miklušáková začala pracovat pod ex-ministryní Michaelou Marksovou-Tominovou na Ministerstvu práce a sociálních věcí, kde řídila odbor ochrany práv dětí a v jeho rámci také oddělení transformace služeb pro rodiny a děti. Vzpomínáme si třeba na kauzu Fondu ohrožených dětí, známých jako bitva nebo boj o klokánky, ty klokánky legendární, kde ministerstvo tehdy odmítlo mimořádnou dotaci klokánkům a při té příležitosti ještě stihlo poplivat zakladatelku klokánků Marii Vodičkovou za špatné hospodaření těch klokánků. Tak Marta Miklušáková spolumoderovala třeba i večer, to je taky další taková vtipná věc, Marta Miklušáková spolumoderovala večer, na kterém byla prezentovaná kniha, teď dobře poslouchejte, Romové neviditelní Američané. A to proběhlo v říjnu roku 2014 v knihovně Václava Havla, která tuto celou akci také pořádala společně se sdružením Romano Janibem. A s příchodem Kateřiny Valachové se Marta Miklušáková přesunula také na ministerstvo školství, kde začala působit jako vedoucí oddělení speciálního vzdělávání. A právě pod ní, a teď se dostáváme právě k jádru věci ohledně cikánské lobby a inkluzivní lobby, protože Marta Miklušáková byla vedoucí oddělení problematiky inkluze. A Marta Miklušáková je například předsedkyní správní rady neziskovky Otevřená společnost OPS. Ve správní radě této otevřené společnosti sedí třeba architekt, bývalý pražský primátor Jan Kassel nebo Marta Pišovt-Kozáková, zakladatelka organizace Fórum 50%. Otevřená společnost, jak víme, vznikla jako odnož Open Society Fund Praha, George Sereše. A právě Open Society Fund Praha byla spoluautorem výzvy ke zrušení přílohy pro děti s lehkým mentálním postižením právě v rámci té inkluze. Členkou správní rady Open Society Fund Praha je známá Daniela Drtinová z DVTV, která pravidelně na DVTV avizuje obecně prospěšnou společnost EduIn. Psáno Edu velkými písmeny a In malými písmeny. EduIn. Možná jsme o ní neslyšeli, je to poměrně známá společnost, získala na dotacích, myslím, že v roce 2015 nebo 16 nějakých 68 milionů korun ze státu. A tato EduIn, to je v podstatě organizace, která chrlí informace o vzdělání, o školství, ale všechny ty informace je inkluzivního ražení nebo inkluzivního charakteru, tvrdě pro inkluzivní. A jedním ze tří hlavních sponzorů EduIn je právě Open Society Fund Praha, kde, jak jsme se zmínili, ve správní radě sedí Daniela Drtinová, která na DVTV avizuje EduIn. Stejně jako třeba spoluzakladatelem EduInu je novinář z Respektu, z Bakalova Respektu, Tomáš Fertek, který také propaguje ve svých článcích EduIn. A další poradkyní ex-ministrině školství Kateřiny Valachové byla Klára Šimáčková Laurenčíková. To je předsedkyně České odborné společnosti pro inkluzivní vzdělávání, takzvané ČOSIF. A ČOSIF podporuje také Open Society Fund Praha, to je přesně prostupování neziskovek, protože ČOSIF podporuje Open Society Fund Praha George Sereše, například v roce 2016 jim přispěla částkou 690 000 korun. Martin Šimáček
což je manžel Kláry Šimáčkové Laurenčíkové, tak on pracoval jako ředitel pobočky Člověka v tísni a mezi lety 2009 až 2015 byl ředitelem agentury pro sociální začleňování. To je také další agentura, která není moc exponovaná, není moc známa, ale je velmi důležitá. Agentura pro začleňování, agentura pro sociální začleňování při úřadu vlády. A z jeho dílny právě Martina, pana Martina Šimáčka, tak z jeho dílny vyšla strategie proti sociálnímu vyloučení, kterou předložil vládě v roce 2011. A poslední, už nebo dokončím to mé vyprávění tady, tak Štěpán Vidím Drahokoupil. Štěpán Vidím Drahokoupil je nejen koordinátorem programu vzdělávání dětí a mladých lidí v Open Society Fund Praha George Sereše, ale také bývalým místopředsedou správní rady Amnesty International. A česká pobočka Amnesty International prováděla sběr dat, na jehož základě vydala mezinárodní organizace Amnesty urážlivou zprávu, podle které romské děti v České republice zažívají v základním vzdělávání systematickou a přetrvávající diskriminaci. A samozřejmě ve výčtu těch lidí, kteří jsou spjati buď s International Visitors Leadership, americkým intervenčním vládním programem, anebo právě s Pro Bono Aliancí a dalších, to si můžete přečíst konec konců na internetu, tam jsme to detailně rozpracovali, ale jenom taková ochutnávka nebo náhled, já to budu rozebírat v pondělí a ve středu o 19 hodin, přesně krok po kroku, rozdělil jsem si to do různých sekcí, jakým způsobem je prostoupena cikánská, inkluzivní, multikulturní, veškerá ta lobby v rámci neziskového sektoru a jak hluboko v podstatě sahá to prostoupení neziskového sektoru do politiky, do státní správy a tak dále a tak dále. No, já bych tomu řekl jenom takové smutné shrnutí, protože ono se to neposlouchá snadno, to, co si říkal Vítku, protože tohle to je důsledek oné politiky, nebo řekněme politiky založených rukou voličů nebo občanů za necelých posledních 30 let. A pokud se opět odkážu na ten poslední článek, který jsme spolu připravili, tak v něm vlastně vidíte, že ten systém prostoupení cizí moci, zatímco před rokem 89 ta moc byla ze Sovětského svazu, tak ta moc dnes pochází z amerických kruhů, ze Spojených států. A všechno, když si pustíte například Českou televizi, nebo slyšíte mainstream, slyšíte Bakalova média, nebo mimochodem i lidi, kteří dělali kampaň panu Drahošovi, pan Horáček a další, tak všude od těchto lidí slyšíte takovou jakoby kouzelnou formulku, kdy oni neustále opakují, že my chceme, aby Česká republika směřovala na západ. Určitě jste to slyšeli mnohokrát. Tohle je právě ten největší problém a já bych řekl průser českého národa. Český národ pořád někoho hledá za svými hranicemi. Po roce 48, ne, začneme dříve. 1918. Hledal spojence daleko za svými hranicemi ve Francii, Velké Británii a Itálii. Oni nás ochrání, jsou to naši spojenci. Přišla druhá světová válka, skončila. A co udělal český občan, nebo Čechoslováci, budeme, to je lepší říct. Co udělali? No začali se zase dívat přes hranice na druhou stranu do Sovětského svazu, ke Stalinovi, k budování komunismu. No a uběhlo 40 let, došlo k pádu komunismu a co udělali Češi? No, chvilku, několik měsíců měli pro národní cítění, občanské fórum, chtěli budovat svoji zemi pro sebe, ale najednou po určité době se něco stalo, přišli do pozice prezidenta a jeho poradců zvláštní lidé a vláda se najednou také jakoby tak nějak rozhodla, že budování národního systému není asi úplně to pravé a opět se Češi a i Slováci začali dívat opět přes hranice, tentokrát až za moře do Spojených států, takže zase se díváme do Spojených států a zase někdo nás ochrání. A musíme směřovat na ten západ. Protože, jak říkají kavárny a brněnské kavárny a ostatních
My přece chceme směřovat na západ, říkají. A pak je druhá skupina lidí a říkají, no a my chceme, aby to bylo jako v tom Rusku, aby ten Putin, protože ten je tak správný, a chceme, aby to bylo jako v Rusku, ten systém, jako je v Rusku, znamená pronárodní. A teď máte národ a přijdou volby a všichni odborníci na České televizi si sednou za stůl a říkají, národ je rozdělený, národ je rozštěpený, jak je to možné? A já se na to dívám a směju se a říkám, no když část národa se dívá na za hranice směrem na východ a část směrem na západ, jak chcete, aby byl národ jednotný? Jenže to není v politice. To není v tom, jestli kandiduje Miloš Zeman, nebo Jiří Drahoš, nebo pan Horáček, nebo pan Klaus, to je úplně jedno, protože to je přímo v národě. Národ se nedívá ke svému středu. Národ se nedívá k hřípu, aby řekl, my chceme směřovat směrem nahoru. My chceme povznést náš národ. My se chceme postavit nahoru hříb a říct, toto je naše země. A my si budeme dělat naši zemi podle sebe. Naproti všem. Nebudeme s nikým válčit, budeme chtít s každým spolupracovat. Ale kdokoliv na nás zaútočí, na naše zájmy, na náš lid, na náš průmysl, s ním se vypořádáme. My nebudeme nikdy nikomu sklánět hlavu. Takže tohle to neslyšíte. Nikde, od žádného politika. Jedni politici směřují na východ, druzí na západ, někteří na sever a vzhlíží se ve Švédsku, jiní na jihu, protože tam vidí migranty a chtějí je vítat. Takže takovýhle národ nemá otevřenou budoucnost, protože má nakročeno ke svému zániku. Část lidí se rozuteče do světa, část lidí bude chtít zemi roztrhnout směrem na východ, směrem na západ. A národ a potomci budoucí generace budou naprogramováni tak, jak zrovna momentálně rozhodne ten, kdo je nejsilnější a který má největší, nejsilnější a nejpevnější provaz, tak, aby utáhl republiku nějakým směrem do nějakého směru. Takže tohleto není vůbec nic, co já bych obdivoval. Nikdy nebudu obdivovat. Já jsem vždycky chtěl, aby lidé otevřeli oči, aby se snažili postavit opět český národ do té své suverénní pozice, ve které už si nevzpomínáme, kdy byl naposledy. Určitě byl někdy, ale musíme se nějakým způsobem pokusit národ zachránit takovým způsobem, aby to byl člověk, aby to byl občan, který bude profitovat z toho, že ekonomika roste, aby to byla rodina, česká rodina, která bude profitovat z toho, že je občanem daného národa. A aby lidé, kteří budou starší, kteří půjdou do důchodu, aby měli jistotu, že o ně ve stáří bude postaráno, že se nebudou muset bát některých politiků, kteří je budou posílat sekat trávu a jezdit na trakturcích, aby si vydělali na důchod. Takže je to komplexní, není to jenom o zahraniční politice, není to jenom o volbách prezidenta, je to o nastavení myšlení českého národa. A když se potom podíváme na seznamy jednotlivých politiků, na seznamy právníků, kteří pomáhají neziskovkám a nasunování migrantů a zneužívání takzvané romské otázky pro prosazování svých finančních cílů, parazitování na různých dotacích a fondech, tak je to všechno jenom důsledek a produkt, řekněme, českého systému a zvyku vždycky se snažit dívat někam za hranice. To znamená, dneska jsme spojenci s někým, zítra s někým druhým, proti komu jsme byli spojeni předtím, s někým jiným. Přijde jiná doba, přijde jiné vedení a to znova rozhodne, že už ten, kdo byl přítel, není přítelem, kdo byl nepřítelem, je přítelem. Ten, kdo je starší a dívá se na to, tak najednou chápe, že celý svět je součástí jakéhosi divadla, absurdního divadla. My se k tomu dneska ještě dostaneme, k čemu došlo ve Spojených státech při odpálení nebo při testu nové rakety Ilona Muska, protože to je velmi důležité. Ani ne důležité to, co
bylo odstartováno, nebo ta raketa, která odstartovala, ale ten vzkaz a symbol, který zazněl z oběžné dráhy, to si budeme muset rozebrat, aby to lidé pochopili. Mm-hmm. A my především se díváme na prorůstání amerického vlivu do české politiky, ale i do nejhlubších struktur, řekněme, lidskoprávních organizací, neziskového sektoru a do školství především, jako na něco, co je velmi nebezpečné a čím by se měli zabývat všichni odpovědní politici, legislativci, zákonodárci, kteří připravují zákony, aby tyto procesy byly maximálním způsobem eliminovány. Proto my chceme například v souvislosti s tímto podpořit určitou iniciativu některých politických stran, které jsou alternativně přikloněné v Poslanecké sněmovně ke změně zákona o sčítání lidu, respektive o systému registrace a registrování těchto lidí, kdy budeme chtít, aby jednotlivé statistiky nebo určité typy statistik, aby byly takzvaně povinné, to znamená, aby žádný člověk, který se vlastně, nebo který je občanem České republiky, aby nemohl říct, že třeba já tento údaj nevyplním, například o národnosti. Jestliže někdo chce čerpat nějaké, řekněme, dávky nebo nějaké tituly, tak by měl být schopný označit svoji národnost. A jestliže někdo je Rom, nebo někdo je Cikán, nebo má tento původ, nebo třeba smíšený původ, tak rozhodně by to měl, řekněme, přiznat a zmínit do sčítacího formuláře. Protože je naprostý skandál, když se podíváte na oficiální dokument Českého statistického úřadu z roku 2011 z posledního sčítání lidu, kde se k romské národnosti přiznalo jenom něco málo přes 5 000 občanů České republiky a dalších 7 000 se přiznalo ke smíšenému česko-romskému původu. Dohromady necelých 13 000, něco málo přes 12 000. Jak je potom možné, že ve skutečnosti my víme, a je to, je to údaj vlády České republiky, je tam odkaz v článku, můžete se podívat, jak je potom možné, že oficiální čísla říkají, že na území České republiky žije v dnešní době už okolo 200 až 250 tisíc, řekněme, Romů nebo Cikánů, to znamená 250 000. Jak to potom, v jaké je to korelaci, v jaké je to souvislosti s tím údajem ze sčítání lidu z roku 2011? No, naprosto v žádném, protože takové statistické údaje jsou úplně zmatečné, jsou nevypovídající. Takže jestliže máme více než, jsem se díval, 58 neziskovek, které se zabývají integrací romské menšiny v České republice, a čerpají 1,47 desetiny miliardy korun dohromady v úhrnu, tak by to někde mělo být vidět. A jestliže těch 1,47 miliardy je čerpáno na 13 000 lidí, no tak by někdo měl jít do kriminálu, do tepláků, protože se jedná o tunelování. Tím to jako přeháním a jako, myslím to ironicky, ale chápete, to přece není možné, to není normální, aby takovéhle náklady byly účtovány a kalkulovány ve vztahu k občanům a daňovým poplatníkům České republiky. To je přece nesmysl. Další nesmysl je, jakým způsobem opět, když se vrátíme na ono slavné, neslavné ministerstvo kultury, na kterém se dějou věci, že to by to jenom jdou v oči kolem, co oni tam provádí. Tak tam bylo rozhodnuto, že bude odkoupený právě zmíněný prasečák v Letech společnosti AGPI a ta částka je skoro téměř za 500 000 000 korun, přičemž odhadní cena celého toho areálu je někde na 120 milionech plus nějaká tržní hodnota té výroby je tam asi 100 milionů, takže mluvíme o nějakých 220 milionech, ale proč je to skoro 500 000 000? Nikdo nedokáže zodpovědět. No a proč? No protože z cizího krev nikdy neteče. Cizího znamená ze státního rozpočtu. Státní rozpočet skrze odkoupení prasečáků v Letech pro potřeby, řekněme, romské piety. Daňový poplatník zacvaká bezmála 500 000 000 korun. Jestliže ale hodnota
i tržní toho, řekněme, průmyslového areálu s chovem prasat má hodnotu jenom poloviční, no tak kde zbyde těch zbývajících 250 milionů do té půl miliardy? No, já nechci to říkat nahlas, ale jestli si dokážete představit, že nějaké prasátko, nějaká kasička ještě velmi notně a zdatně zachrochtá, zacinká a napadají tam nějaký zlaťáky. Někomu, někde. A to už spekulujeme. Ale jistě to někde bude. A nikdo o tom nechce mluvit a všichni chtějí tu kauzu jakoby přejít mlčením, protože kdyby se někdo začal té částky skoro půl miliardy odkupu vrtat, no tak tam najde tolik věcí, že to by zase několik lidí, 10, 15, 20 skončilo opět zase v teplácích v kriminále. Takže zástupné kauzy. Aby byla odvedena pozornost, tak se mediálně udělá kauza s žalobou na Tomia Okamuru a na pana Miloslava Roznera. A všichni se dívají jenom na jejich výroky, které jsou mimochodem zcela pravdivé, až teda s tím nešťastným chybným vyjádřením pana Okamury, že ten tábor v Letech nebyl oplocený. Ale za to on se omluvil, mimochodem. Nicméně ty útoky, které proti těmto dvěma pánům probíhají, odvádějí pozornost od toho hlavního. Protože, jak se říká, pod lampou je největší tma. A to, co tam nejvíce křičí do vzduchu okolo celých Let, okolo celého toho tábora, no to není ten prasečák. To není ani ta pieta, ta památka. To je ta cifra půl miliardy, kterou podepsal jako odkupní ceny, kterou podepsal minulý ministr kultury pan Herman. Poté, co se vrátil ze sudetoněmeckých slavností, mimochodem. Takže jestli někdo si říká, kde to žijeme, tak by někdo řekl, no to žijeme někde snad někde jako u blbých. A tenhle ten pocit začíná mít stále více a více lidí, že si připadá jako u blbejch, protože státní zastupení, nebo řekněme politické zastoupení v zemi se nechová jako řádný hospodář. No to rozhodně ne. Takže jediný, kdo třeba řekne, že je třeba být řádným hospodářem, tak na české politice dneska je nenáviděný a navíc těsně stíhaný Andrej Babiš. Jo? Takže zase útoky proti Babišovi, útoky proti Tomiu Okamurovi a ještě nedávno, když byly volby, útoky proti Miloši Zemanovi. Komu o to jde? Kdo má tak obrovský zájem, aby Česká republika neměla dobré obchodní vztahy s Východem? S ruskými trhy, ze kterých Miloš Zeman přivezl zakázky za 19 miliard, s čínskými trhy, s největší ekonomikou na světě, protože Čína už je dávno, několik let, největší ekonomikou na světě, předběhla Spojené státy, které taky velmi zdatně obchodují s Čínou. Takže proč je to špatné? Proč se někdo snaží vzít Českou republiku a začít ji takzvaně směřovat směrem na západ? No a co je na západě? Islamizace, nasunování multikulty a především nezájem o českou produkci. Protože západní trhy jsou naprosto a zcela nasycené. To není o tom, že by české zboží bylo nezajímavé nebo že by bylo méně kvalitní, ale zkrátka není odbyt, protože trh je nasycený obrovskou konkurencí. Takže každý ekonom nebo člověk, který vyšel první, já nevím, třídu střední ekonomické školy, tak přece ví, že tam, kde se má podnikat, je místo nebo prostor na trhu, kde je mezera, obchodní mezera, kde není pokrytý trh. No a nepokrytý a hladový trh jsou východní trhy. A to nejsou chudé trhy, že by neměli čím zaplatit. Naopak, oni mají ropu a mají plyn a mají zdroje, nerosty. Takže mají samozřejmě čím zaplatit. Ale všechno, co jenom slyšíme, řekněme z mainstreamových médií, tak je snaha přerušit jakékoliv vztahy směrem od východní hranice Schengenu směrem na východ, jako kdyby neexistovaly. A veškeré souručenství s nějakým zahraničním partnerem orientovat pouze na západ.
No a to jsme přece realizovali v celé střední Evropě a východní Evropě posledních 30 let. Orientace směrem na západ. No a výsledkem jsou montovny v České republice, čtvrtinové, naprosto nekomparativní mzdy ve srovnání, řekněme, s pracovníky a dělníky v západní Evropě, obrovské zadlužení, mamutí dluh českých domácností, 4,5 milionu exekucí, jako jednotlivých exekucí, okolo 800 tisíc jako lidí v exekuci. No a někdo bude říkat, jakým způsobem jsme se k tomu dopracovali, jakým způsobem jsme k tomu došli. No, tak se dívejte, jak dopadlo SONP Poldi Kladno. Tak se dívejte, jak dopadlo třeba Aero Vodochody. Dívejte se, jak dopadly české podniky, jak dopadla IPB banka, jak dopadly další, řekněme, průmyslové závody, jako je třeba OP Prostějov. Takže nemluvme o tom, jestli český národ má někam směřovat, jestli na východ nebo na západ, ale bavme se o tom, kdo, kteří politici a kdo konkrétně usiluje o to, aby český dělník byl chudý, aby pracoval za čtvrtinové mzdy, aby politici, kteří se dostávají do volených funkcí, aby prosazovali jenom zahraniční a cizí zájmy. Kdo má zájem na tom, aby se zahraniční fondy a norské fondy pletly do vzdělávání české mládeže? Kdo o to usiluje? Kdo jmenuje do funkcí jednotlivých ministrů lidi, kteří jezdí bez mandátu vlády na sudetoněmecké slavnosti? Kdo jmenuje do funkcí tiskových mluvčí jednotlivých ministerstev lidi, kteří v pracovní době chodí diskutovat na alternativní servery a tam uráží místní osazenstvo, čtenáře, rovná se respektive daňové poplatníky, že jsou darebáci. Jenom kvůli tomu, že čtou článek, který se snaží popsat historické souvislosti jistého tábora v bývalém protektorátu. Takže pokud se takovýto lidé dostávají, řekněme, k moci nebo do státní správy, tak zkrátka mění společnost. A pokud je necháte, aby tímto způsobem se chovali k vám jako k daňovým poplatníkům, k vám jako voličům, aby vám říkali, že ty, když budeš chtít dělat biznis, tak nesmíš dělat biznis s Ruskem, ty nesmíš dělat biznis s Čínou, protože okamžitě tě dáme na seznam, že jsi proruský politik, jako ten Nejedlý a řekl pan Minář a další, jako ten Zeman. Ne. Ty musíš dělat obchody jenom, já nevím, s Amerikou, s Francií, s Británií, no, i když s tou už taky skoro ne, protože odchází z Evropské unie. Takže rozumíte, tohleto, to není demokracie. To je despocie. Někdo vám říká, jakým způsobem se máte chovat, jakým on si myslí, že je správné. To není normální, to není demokracie. A když kdokoliv se ozve a řekne, tyto informace nejsou pravdivé, tyto informace nejsou přesné, například ve vztahu právě k tomu táboru v Letech, tak hned začne být člověk nálepkován. Zpravodajskému serveru Facebook ihned zablokuje jeho profil na 3 dny. Protože tam dal odkaz na článek, který někdo zase označil jako, že já nevím, xenofobní, nebo že něco porušuje nějaká práva. Takže ano, vy když začnete studovat historii, začnete se vrtat v minulosti a náhodou narazíte na něco, co je v rozporu s dnešní, řekněme, nebo s dnešním systémem nastavení tzv. Dogmatismu nebo demokratického dogmatismu, tak okamžitě jste označeni za xenofoba, za rasistu, já nevím, za darebáka, jak paní tisková mluvčí Cigánková nazývala a nazývá čtenáře Aeronetu. Takže ano, takhle funguje demokratura.
podle slov Karla Kryla. Takže pokud chceme žít v demokracii, tak se musíme občansky aktivizovat a říct, tyhle ty procesy my nebudeme schvalovat a tady ty procesy my nebudeme tolerovat. Tak a už máme hluboko po 8 hodině. Ano, já budu končit, samozřejmě dáme si přestávku, ale každopádně tohleto téma, kdybychom měli nějakým způsobem uzavřít, tak já bych chtěl říct, že lidé se musí ozvat. Lidé nemůžou mlčet a pokud někdo na vás útočí a je to dokonce nějaká tisková mluvčí nějakého ministerstva, která přijde a uráží daňové poplatníky a nazývá je darebáky, no tak potom nežijeme v normální demokratické společnosti, potom žijeme v despoci a v takzvané demokratuře. Já bych chtěl jenom občany vyzvat a posluchače, kteří nás právě teď poslouchají, aby se nestyděli za to, že hledají pravdu, aby se nestyděli za to, že chodí číst, já nevím, Aeronet nebo Parlamentní listy, nebo že chodí na Svobodný vysílač CS poslouchat. Ne, ne, ne. Protože vy se snažíte hledat informace. Vy se snažíte číst, poslouchat pořady, články o tom, když je nějaký problém, tak jaké jsou jednotlivé konkrétní reálie, které se nedozvíte na mainstreamu. Takže proto oni proti nám tak útočí, protože odkrýváme některé souvislosti, které rozhodně Česká televize ani jiná veřejnoprávní média nikdy ven nepustí a nepublikují. Takže tímto bych to ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, a dali bychom si asi přestávku a potom bychom se pustili v druhé hodině do dalšího tématu. Určitě, já jenom mám 3 stručné poznámky k tomu, k paní Simoně Cigánkové, tiskové mluvčí ministerstva kultury ČR. Já myslím, že Pavle taky budeš souhlasit, pokud paní Cigánková budete chtít, my jako demokraté vás velmi rádi vpustíme do našeho vysílání a budeme s vámi vést polemiku a diskuzi. Naprosto faktickou, bez žádných vulgarit, bez žádných urážek, to není náš styl, ale zveme vás do našeho vysílání. Zajímalo by mě, jestli nás třeba Česká televize, Český rozhlas do jejich vysílání rovněž pozve. A to je právě ta demokracie. My diskutujeme. My jsme zvali třeba Pavlovým prostřednictvím i pana Jakuba Jandu. Ten odmítl pana Kundru, že nás bude legitimizovat, že nás nechce legitimizovat. Jo? Takže my demokraticky diskutujeme. My ano, my vzveme ty lidi do našeho vysílání, oni nechtějí. To je první poznámka. Druhá poznámka u té firmy AGPI, která v podstatě nebo od které odkoupil stát Prasečák v Letech za více než 400 za téměř 500 milionů korun, tak u této firmy jsem si všiml neuvěřitelného rodinkaření, kdy předsedové a místopředsedové představenstva mají manželky, které působí v dozorčí radě a tak podobně. To je neuvěřitelné, to když tak tady můžeme rozebrat, to jenom tak, já nevím, 3-4 minutky. A k tomu sčítání lidu, tak uvedení etnicity při sčítání lidu je jedna věc, ale v České republice je zakázáno uvádět etnicitu nebo rasu pachatelů trestných činů, takže monitorovat vzestup počtu kriminálních případů určitých etnik, ať jsou to Romové nebo migranté nebo kdokoliv jiný, je oficiálně zakázáno, ale o tom si můžeme povědět v další hodině po písničce. Pavle, ty jsi chtěl pro mě ještě něco říct? Já jsem chtěl říct jenom, že jsem několikrát zval třeba pana Ondře Kundru, taktéž, na který mám telefon, který se velmi angažoval v tom, když mi několikrát volal a chtěl ze mě vymáčknout, do nás financuje, vyloženě říkal, přiznejte se, že vás financuje Putin. A kdo to je? A kdo to je, pan VK? Řekněte mi to jméno, vy ho musíte znát. Několikrát mi takto volal a já jsem mu říkal, pane Kundro, já velice rád vám ve všem vyhovím, to, co budu vědět, ale budeme to o tom mluvit živě u nás na Svobodném vysíleči a budeme se vyjadřovat naprosto svobodně a přesně. A budete i vy uvádět, kdo vás financuje a podobně. Tak to odmít s tím, že prostě nebude nějaký sračkomety nebo takovýhle věci, že nebude legalizovat, ano? Takže přesně o tom to je ta jejich demokracie. Já mu to říkal. My bychom klidně šli říci toto všechno, o čem tady mluvíme, i na mainstream. Ale vy nás to nepustíte. My vás sem zveme. A vy nejdete. Jak nás můžete napadat, že my jsme ty lumpové a vy jste ty demokrati? Dejte to přesně obráceně. Já se s vámi o to nebudu bavit se telefonem. Několikrát tak to bylo. Konkrétně pan Kundra, který rozjíždí další a další projekty. Víme, o koho jde. Takže no. Je to jasné.
Tak jo, já dám teda teď písničku, jestli mám dát delší nebo kratší, jednu nebo dvě, povězte. Stačí 4 minutová? Trošku delší. Tak dám jednu delší. Když tak se potom prodloužíme. Jednu 7minutovou dám, ano? Je to možné? Svobodný vysílačce. Rádio České Alter. Tak, my vás tu vítáme v druhé třetině našeho vysílání. My jsme trošku přetáhli 8 hodinu, zhruba o 10-11 minut, takže tuto druhou třetinu nepatrně zkrátíme, nebo pokusíme se alespoň o nějakých 10 minut právě tak, aby jsme končili k té 9. hodině, abychom potom mohli odpauzovat a potom mít vaše dotazy, vážení posluchači, protože vás je tu opravdu velké množství. Ale já jenom si ověřím, VK, seš tady ještě nebo nejsi? Ano, jsem tady. Jseš tady, fajn. Dobrý, tak já bych jenom v krátkosti se podíval na tu firmu AKPI, která v podstatě, nebo od které odkoupil stát za téměř 500 000 onen prasečák v Letech. Tak tam právě, jak jsem zmínil před písničkou, panuje velké rodinkaření, protože šéfové představenstva nebo vedoucí představitele představenstva a místopředsedové a předsedové představenstva tak mají své manželky, které působí třeba v dozorčí radě. Třeba předseda představenstva firmy AKPI je inženýr Radko Našinec ze Zhoře a jeho manželkou je o 9 let mladší Marie Našincová, také ze Zhoře logicky, která je členkou dozorčí rady. Prvním místopředsedou představenstva firmy AKPI je inženýr Jan Čech z Protivína a jeho o rok mladší manželka je zároveň členkou dozorčí rady, inženýrka Zdeňka Čechová, samozřejmě z Protivína. Druhým místopředsedou firmy AGPI je inženýr Josef Vála z Čimelic a jeho o 6 let mladší manželka je předsedkyní dozorčí rady Hana Válová. Členy představenstva potom jsou Jaroslav Bálek z Milevska a jeho o 2 roky mladší manželka je zároveň členkou dozorčí rady Marie Bálková z Milevska. A potom zde figuruje inženýr Václav Bohatý a Marie Kajferová v rámci dozorčí rady. Takže to jenom ve stručnosti k té firmě AGPI, od které stát vykoupil za 500 000 onen vepřín v Letech. VK, máš k tomu ještě co dodat, nebo půjdeme dál? Říkají ti něco ta jména, nebo v rámci toho rodinkaření, nebo třeba i napojení? Ne. Tohleto, že si rodina nebo příbuzný takhle udělají firmu a propojí si to majetkově, to se bych nepovažoval za nějaké, to je soukromá věc, to bych ani tak neřešil. Mně spíš jde o to propojení, že jestliže kdo nebo komu stálo za to, že toto ze strany vlády, protože to projednávala vláda, pokud si vzpomínám, která k tomu dala souhlas, k tomu odkupu, vláda pana Sobotky, tak by mě zajímalo, komu z toho něco cinkne. No právě protože ti půjde, já jsem podnikatel a nejsem debil s odpuštěním. No jasně. A jestliže jestliže si udělám due diligence na firmě, kterou odkupuju, a její hodnota naprosto reálně tržní je někde okolo 200 milionů, a přijde za mnou nějaký vykutálený dobytek, řekne mi, hele, jako tohleto, koupíme to za 500 000 Tak já mu řeknu, že se zbláznil. To řeknu jako podnikatel, že se zbláznil. Ale to, že tohle probíhá na úrovni vlády, tam by měla nastoupit, řekněme, nějaká kontrola ze strany státní prokuratury. By měla prověřit. To není normální. Protože tam minimálně 250 000 tam lítá ve vzduchu. A to jenom se na to dívám. Já jsem předal mimochodem i našemu právníkovi, on dělá ekonomiku, tak aby se na to podíval, jestli tam jsou čísla, jestli tam sedí, aby udělal jakousi due diligence na tu firmu. Přineseme o tom článek v nejbližších týdnech. Ono to taky není zase tak jednoduchý, ale zkrátka. Víte, problém je v tom, že z cizího krev neteče. A pokud budou ve vládě lidé, kteří se nebudou s veřejnými financemi chovat jako řádní hospodáři, no tak nic se v České republice nezmění. Politici nebo kandidáti na ministry financí budou říkat, no když nebudou důchody, tak běžte sekat trávu.
A na straně druhé budou odtékat 100 miliony do jakýchsi vepřínů, kde potom se někdo takzvaně šábne s někým za něco na takzvané romské otázce. A to nejsou peníze, které přijdou Romům, to ne. To jsou zase, to je zase ten white trash, zase ten bílý odpad těch právníků, kteří to takzvaně doklepnou, doťuknou, posunou. Jo, takhle. To je korupce na nejvyšší úrovni samozřejmě, ale však pro Boha se podívejte, jakým způsobem probíhají, nebo ještě donedávna probíhaly výběrová řízení, jakým způsobem OLAF, například Evropská kontrolní agentura pro dotace, jak kritizovala způsoby, řekněme, udělování jednotlivých evropských dotací a těch výběrových řízení a tak dále a tak dále. V minulých letech, teď nemluvíme o Čapím hnízdu, to je něco jiného, to je jiná kauza. Takže kritika toho, jakým způsobem probíhají různé losovačky, známá karlovarská losovačka, jo, jistě znáte, pamatujete si. Takže tohle je systém, protože z cizího krev neteče. Je to staré české přísloví, jako, chápete, o to se musí lidé zajímat, že když chcete něco provést, tak začnete vrtět psem. Odvedete pozornost někam jinam. Chcete odklonit 4 miliardy, odvedete pozornost k rasistickému Tomiu Okamurovi. Překryjete obrovskou září reflektoru a světlem do jiného místa a přitáhnete všechny můry, protože můry to přitáhne. A mezi tím, tam, kde je tma, tak probíhají obrovské transakce za obrovské peníze. Takže ano, my se tomu budeme zabývat, budeme důsledně se dívat na všechny tady ty procesy. No a proto zase tak útočí jako na alternativu a útočí kvůli tomu na Aeronet a chtěli by ho zakazovat, protože jim vadíme, protože rozkrýváme tyto čachry, machry a někomu to evidentně vadí. Stejně jako někomu evidentně vadí Andrej Babiš, který také překazil mnoho obchodů různým, nebudeme jmenovat, protože ještě by někdo zase řekl, že někoho ovlivňujeme, ale jistě, že vadí. Ten překazil obrovské zakázky lidem napojeným na ODSku po nástupu k moci v roce 2013. Obrovským, jako, ale to byly strašné peníze, které Babiš stopnul takzvaně těmto lidem. Takže ano, oni z tohoto důvodu, když někomu šlápnete v podnikatelském sektoru, řekněme, na takovéto plány se státními rozpočty, no tak se stane nepohodlným a budete ho chtít dostat do tepláku. Jako Babiše chtějí dostat do tepláku, jako chtějí Okamuru dostat do tepláku, protože vadí. Vadí kvůli tomu, že má moc dobré vztahy s Milošem Zemanem, který má moc dobré vztahy s východními trhy, s Ruskem, s Čínou. To všechno je jeden obraz, to je jedna mozaika. Prostě vadí tito lidé, vadí určitým kruhům, určitým strukturám. A jsou to nejenom zahraniční struktury, nejenom americké, které mají bezpečnostní zájmy ve vztahu ke své armádě v Evropě. A nevím, jestli se k tomu dneska dostaneme. Na Ukrajině se staví nová v blízkosti krymské hranice, nová americká základna. Já k tomu chystám článek. Oděsy, ne? Je to... Ano, ano, já k tomu chystám článek. Oni to dělají velice zvláštním způsobem. Staví tam američtí kontraktoři, americké stavební firmy, jsou tam i ukrajinské firmy a zvláštním způsobem se to snaží utajit před, řekněme, ostatním světem, takovým zvláštním způsobem, že tam staví různé cedule s různými nápisy, jako je třeba výukové zařízení, školní zařízení, z druhé strany napsáno lázně, ze třetí strany napsáno knihovna. A jo, a přitom se tam staví raketová sila. Jenže oni už vládní činitelé z Ukrajiny už o tom hovoří, takže oni na jednu stranu tohle dělají a oni si v podstatě ten svůj manšaft nedokážou vycepovat takovým způsobem, že oni budou mlčet. Oni jsou tak blbí, ti vládní činitelé v rámci Kyjeva, takže už o tom otevřeně mluví. Já jsem o tom právě informoval v tom dokumentu v říjnu. Protože oni už to nemůžou ani tak nějak utajovat, protože to je tak evidentní, že když tam zkrátka staví americká kontraktorská firma, která stavila v Iráku, tak asi je všem jasný, o co se tam jedná, ale staví tam zkrátka odpalovací síla na rakety krátkého doletu s doletem, myslím, 500 kilometrů, jednoznačně namířené na Krym.
na ruský Krym, takže z tohoto důvodu. A já jenom jsem takhle odbočil, jenom abyste viděli, že zkrátka míra určité korupce nebo řekněme provázanosti některých zájmů ohrožuje národní bezpečnost, ohrožuje řekněme ekonomické zájmy země, a když někdo je příliš napojený řekněme ekonomicky na východ, je okamžitě vyvinuta snaha těmito kruhy mocenskými, které působí na Českou republiku, aby byly odstaven. A to odstavení má několik způsobů. Bude odstaven ve volbách, takzvaně jsou mu prohrány volby, aby nebyl znovu zvolen. Takhle měl dopadnout Miloš Zeman. Naštěstí vyhrál volby, my jsme mu pomohli, takže naštěstí to dopadlo dobře. Ale jsou jiné způsoby, a to je například kriminalizace. Takže na Andreje Babiše vytáhli naprosto regulární Čapí hnízdo, takových, jaký jsou desítky v České republice, myslím ne jako ze strany stavebního nebo stavební podoby, ale ze strany způsobu financování. My jsme mohli mluvit o různých projektech ve středních a jižních Čechách, tady nebudu jmenovat, kde to probíhalo daleko, daleko horším způsobem, kde byly schválené kontrakty a nakonec podoba těch staveb je úplně jiná a ty dotace vůbec neodpovídají, měly by být vráceny ve stovkách milionů, ale to já tady nebudu rozebírat. Nicméně vždycky se něco najde a potom se to použije, aby ten politik byl takzvaně zdiskreditovaný a aby na něho vytáhli zkrátka munici, aby ho zlikvidovali. A tady nejde o to, jestli Andrej Babiš je génius, jestli ho podporujeme nebo nepodporujeme. On má spoustu věcí, se kterými zásadně nesouhlasíme, a Andrej Babiš dělá hlavně svůj biznis a nedělá ani tak politiku, jako řekněme spíš biznisovou politiku, abych tak řekl. Ale v jedné věci zkrátka naprosto jednoznačně vadí. Vadí, protože překazal spoustu obchodů, hlavně i s fotovoltaikou v roce 2013. Tam skutečně zatrhl mnoho a mnoho projektů a to skutečně velmi vadí. Takže kauza Čapí hnízdo je zástupná. A my musíme se snažit toto rozkrývat a musíme se dívat právě i na odkup zmíněného vepřína v Letech, protože tam je úplně stejný proces. Zkrátka, vytvoří se pseudokauza, nasvítí se prázdný prostor, který přitáhne všechny mediální můry a všechny se soustředí na nasvícené světlo a tam řeší to, že Tomio Okamura něco řekl. Ale nikdo už si nevšímá té obrovské mamutí částky, která tam zkrátka proteče a jenom část se dostane jakoby k odkupu majitelům a ten zbytek někde prostě proteče, někde zacinká prsátko, nebo spíš více prasátek zacinká. No, musíme se dívat na tyto věci naprosto objektivně a proto alternativa, která se tím zabývá a nahrazuje de facto roli mainstreamu, protože mainstream už dneska vůbec neplní roli zpravodajského média. Spíš jsou to média programově manipulativní, mainstreamová média, takže nahrazujeme funkci mainstreamu a snažíme se rozkrývat jednotlivé kauzy. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, aby si k tomu také něco řekl a pokročili bychom na další téma. Ano, ano, já jenom tady nastíním jedno takové krátké téma, ke kterému bychom se stručně vyjádřili, a než se vrhneme tady na raketu Elona Muska, protože už máme něco lehce přes 20 minut, tak abychom to stihli. Tak chci říct jednu věc. Neznámý cizinec přepadl chlapce 28. ledna 2018 v 16 hodin 30 minut pod mostem na třídě Václava Klementa v blízkosti železniční stanice Mladá Boleslav město. Neznámý cizinec chlapce fyzicky napadl a pod pohrůžkou násilí mu z kapsy vytáhl mobilní telefon a z místa činu uprchl. Informaci potvrdila mluvčí mladoboleslavské policie Lucie Nováková. Ale proč o tom mluvím, proč o tom hovořím? Protože tu máme další případ a na tom si můžeme vykreslit, jakým způsobem je tu zakázáno hovořit o etnicitě a o rasovém původu pachatelů trestné činnosti. A to je právě to zhoubné. Takže v rámci sčítání obyvatel bychom se sice dozvěděli národnosti, ale v podstatě byla by to jenom půl té záležitosti. Protože 28. května 2017 posádka vozu s německou poznávací značkou ohrožovala v Praze na Jiráskově mostě chodce pivními lahvemi a baseballovou pálkou.
Policie to vozidlo dostihla na dálnici směrem na Plzeň, udělila opilým mladíkům blokovou pokutu za přestupek výtržnictví a za přestupek jízdy po dálnici bez dálniční známky a vozidlo následně mohlo pokračovat v cestě. Petr Mach, tehdy europoslanec za Svobodné, se dotázal policejní mluvčí, zda šlo o občany Německa anebo o imigranty, kteří mají v Německu jen dočasné povolení k pobytu. A tisková mluvčí, a to je právě to, k čemu se dostávám, tisková mluvčí české policie mu odpověděla, že policie České republiky, národnost nebo rasovou příslušnost osob v rámci poskytování informací veřejnosti a médiím neuvádí, protože takový postup by podle ní byl v přímém rozporu s trestním řádem, přestupkovým zákonem, zákonem o policii České republiky a interními předpisy. Rozkaz policejního prezidenta totiž Tomáše Tuhého totiž zakazuje zveřejňovat původ pachatelů, pokud by to mohlo prý podněcovat nesnášenlivost vůči cizincům. Takže u nás je v podstatě zakázáno zveřejňovat etnicitu nebo rasový původ nějakých jakýchkoliv cizinců, kteří tu mohou páchat trestnou činnost. Takže my se v podstatě ani to nemáme dozvědět, ale pokud trestnou činnost páchá Běloch, po případě Čech, tak samozřejmě informace s jeho celým jménem a skoro i bydlištěm, když to tak nadsadím, tak je skoro evidentní, jo, že to se to zveřejňuje. Takže tady je opravdu nepoměr toho, co se může zveřejňovat a co je zakázáno se zveřejňovat. Jak by si to okomentoval, VK, tento stav, o kterém jsem tady vůbec nevěděl, že to je zakázáno? No a to je to snaha o zakrývání skutečnosti ohrožení republiky a o příčinách, řekněme, tohoto ohrožení. Jednoznačně, ale to musí přijít nový ministr vnitra, musí přijít nová vláda, musí být jmenován nový policejní prezident, musí se dostat. Víte, a to neudělá, já si myslím, že tohle to není z hlavy policejního prezidenta, to je na objednávku, to je ze zhora. Teď je otázkou, jestli toto rozhodnutí vyšlo třeba z, řekněme, z úřadu vlády, minulé vlády nebo předchozí vlády, nevím, od kdy tady to nařízení platí, kdo to inicioval, nebo jestli to není dokonce i z Evropské unie, protože tomu bych se vůbec nedivil. To znamená, kde je, řekněme, ten iniciátor toho rozhodnutí, tak a teď nebudeme zveřejňovat etnicitu pachatelů trestných činů. Nebo aspoň jejich, já nevím, řekněme, já nevím, fotografii, nebo to je těžké tohleto, zkrátka, proč a z jakého důvodu najednou se jakoby chrání určitá etnicita nebo její původ, aby to nerozdmíchávalo nějaké občanské vášně. No je to logické, protože pokud se nedozvíte, jaká etnicita tam byla, no tak je to naprosto jasné. Vylučovací metoda samozřejmě. Můžete si to tak vzít, že když vám to policie odmítne sdělit, řekněme přes tiskovou mluvčí, tak je to naprosto jasné. Byli to migranti. Já si nedovedu představit, že by to byli Árijci, kteří přijedou do České republiky a jdou přepadnout malého kluka, aby mu sebrali telefon. Nezlobte se na mě, ale tomu nevěřím prostě. To opravdu ne, to ne. Takže je to jenom takto ironicky, bych to jenom zkomentoval, ohodnotil, ale opět jsme zase u toho. Kdo rozhoduje o tom, co je správné pro národ? Řekněme, nějaký rozumný politik nebo rozumná vláda, nebo je to zájem nějakého nadnárodního celku, nebo Evropské unie, nebo nějakého systému, který chce, aby některé věci byly zamlčovány a utajovány, aby to někoho takzvaně nepopudilo. Aby to nevzbudilo nějaké emoce ve společnosti. Aby například nevyrazily do ulic skupiny demonstrantů, které by poukazovaly na to a říkali by: občané České republiky, podívejte se, migranti ze sousedního Německa, už jim Německo nestačí, jezdí přes hranice na Mladoboleslavsko, přepadají nám děti a kradou jim telefony. Takhle natvrdo. A to je realita. Takže, a není to tak dlouho, 2 týdny zpátky, kdy přesně tyto procesy chtěl zintenzivnit případný prezident, který by se jmenoval Jiří Drahoš. Protože přesně on říkal, že přece to není problém 2600 migrantů, že se jedná pouze o to, jak se dohodnout na tom rozumném přerozdělování
předem prověřených migrantů. No, já si myslím, že tady v Německu opravdu jako prověřují migranty, jak se čím síly stačí. To asi snad nikdo nepochybuje, že tady poměrně precizní Němci, že by něco odflákli, že by jako něco neregistrovali dobře, ale stejně zkrátka nemůžou ovlivnit určité, já bych řekl, morální nebo charakterové rysy a sklony například k páchání trestné činnosti. To u těch migrantů nevidíte, to jim nevyčtete z očí. Takže to nejde nějak dopředu říct a nelze souhlasit s názorem pana Drahoše, že když někoho prověříte, takže bude v pořádku. Ne, nebude v pořádku. To je dokonce statisticky vyloučené, protože čím více lidí z jiného etnického kulturního prostoru přijmete, tím více vzrůstá nebezpečí závadného, řekněme, nebo nežádoucího chování, které může být i za hranicí nebo za hranou, řekněme, onoho trestního práva. A tomu se nedá zkrátka zabránit. Takže jediným způsobem, jakým tomu lze zabránit, je fyzicky zabránit migrantům ve vstupu na území Evropské unie. A místo toho, pakliže skutečně pomoc potřebují, aby jim bylo pomoženo v jejich domovské zemi. To, jak říká Miloš Zeman, to já s tím naprosto souhlasím. Jenže to je jedna věc, ale to by musela být splněna jedna následující podmínka. Aby bylo možné pomoci, řekněme, migrantům, kteří prchají před něčím, a je to jedno, jestli to válka nebo nějaké ekonomické podmínky, aby jim mohlo být pomoženo v jejich zemi, tak by nesměla americká armáda tuto zemi destabilizovat. Jako včera, když bombardovala armádu Syrské republiky při boji proti teroristům. Ano. Kde americké letouny pozabíjeli na stovku příslušníků syrské armády. Když bojovali proti povstalcům a proti teroristům, které sponzoruje americká armáda, především americká tajná služba. Takže to nemá řešení, to je začarovaný kruh. Nemůžete někomu pomáhat tam, kde padají bomby. Američané se snaží destabilizovat Syrii, aby nikdy nebyla stabilní, aby se nikdy migranti nemohli vrátit. Ono by stalo za to udělat demonstraci obrovskou před americkou ambasádou v Praze, úplně ji obklopit a požadovat aspoň symbolicky změnu politiky, a aby se přestali vměšovat do záležitostí cizích zemí, aby pocítili hněv lidu. Ale to je jenom taková představa, která si nedojde na plnění, protože, jak říkám, ten náboj, řekněme občanský náboj, takových horkokrevných občanů, kteří by vyšli do ulic, to vidíme pouze v jižanských nebo v jižních státech Evropy, kde jsou horkokrevné národy, jako jsou Španělé, kteří vyjdou do ulic a nemají problém, nebo Italové, nebo i Řekové, kteří nemají problém zaplnit a zaplavit ulice. Čím více na sever, tak jsou lidé klidnější, je to způsobené i geneticky, historicky, tak zkrátka oni mají volné pole působnosti, oni můžou rozkládat republiku, protože v Praze je klid, nikdo neprotestuje proti nikomu nebo ničemu, až na výjimky někdy občas přijde na demonstraci 500 nebo 800 lidí nějaké opoziční alternativní strany, no a tím to končí. Takže aby migrace měla řešení nějakým způsobem, tak by muselo by být zabezpečeno, že Severoatlantická aliance začne plnit svůj hlavní závazek. To znamená nikoliv, aby někde aktivisticky prováděla agresi, ale aby NATO chránilo hranice Schengenu a zabraňovalo pronikání uprchlíků. Za druhé, Evropská unie by musela přestat přijímat migranty a přestat jim otevírat náruč. Ale to nelze realizovat bez toho, aby nenastal krok číslo 3, a to je ukončování a rozvracení zemí na Blízkém východě a v severní Africe Spojenými státy americkými a jejich armádou, která je hlavní armádou Severoatlantické aliance. Takže to je začarovaný kruh, který začíná v jednom bodě, jmenuje se NATO, jde kolem dokola a zase se vrací do bodu NATO. Pořád.
všude vždycky skončíte u toho bodu NATO. Rozvrací NATO, destabilizuje. Z toho důvodu, pokud my chceme tu destabilizaci jakýmkoliv způsobem zastavit, to znamená, abychom stabilizovali Evropu, náš životní prostor, tak nejdříve se musíme vypořádat se Severoatlantickou aliancí. Musíme ji buď reformovat, nebo zablokovat Spojené státy, což je asi, myslím, naprosto vyloučené, to je nesmysl. K tomu se nenajde ani odvaha, natož síla. A nebo z této organizace vystoupit. A to je něco, co prosazujeme, protože pokud Severoatlantická aliance neplní svoji hlavní roli, a to se všichni shodneme, nikdo nemůže popřít, že by to nebyla pravda. Severoatlantická aliance nechrání hranice schengenského prostoru. Nechrání hranice Evropy. Teď je armáda, nebo řekněme země, které jsou v NATO, tak tyto armády NATO jsou teď v této chvíli úplně jinde, než by měly být. Na hranicích s Ruskem, někde na Blízkém a Středním východě, v Severní Africe, na různých místech, v Středozemním moři, operace amerických lodí v Jihočínském moři. Takže úplně někde jinde, než by měly vojska NATO být. Takže my jasně vidíme, že NATO neplní svoji základní funkci a z tohoto důvodu, z tohoto titulu by měla správná a řekněme pro národní vláda České republiky říct, Severoatlantická aliance neplní svůj hlavní závazek ochrany evropského prostoru a z tohoto důvodu my odstupujeme od Washingtonské smlouvy. Takto natvrdo. A to je jedna z cest, nebo jeden způsob, ze způsobů, jakým se může národ takzvaně distancovat od amerického vlivu rozvracení nejenom evropského prostoru a nasunování migrantů. Protože Evropa nebude schopna se zbavit přistěhovalců a migrantů, které takzvaně jako uprchlíky přijala, dokud budou Spojené státy rozvracet jejich domovy a budou tam podporovat terorismus a nestabilitu. A to není jenom, to zdaleka není jenom Sýrie, to je Irák, to je Afghánistán, to je Egypt, to je Libie, to je celá Severní Afrika. Libie je dneska de facto se stává druhou Sýrií, protože Islámský stát se začal přesunovat ze Sýrie, kde kvůli ruské aktivitě a ruské armádě utrpěl porážku, tak se přesouvá do Libie. Takže je to jenom přesun Islámského státu do nového prostoru. A kdo rozboural Libii? No, kdo? Zase Severoatlantická aliance. Jestli mohu, VK. Začala nálety a bombardování. A takže to je politika, která nemá řešení, která se trvává v kruhu. Vždycky, když se snažíte něco vyřešit, vždycky najednou do toho vstoupí Spojené státy a daný proces zhatí. Začnou tam házet bomby. Začnou provádět operace, destabilizují prostor a znova je mírový proces v naprostém prachu a je zadupán a je v háji. Jim jde totiž o to, to je důležité, Američanům jde o to, aby pokračovali války. Protože na zbrojním průmyslu je založený americký národní průmysl. Když se neválčí, americká ekonomika jde ke dnu. Takže tohleto my musíme stále neustále opakovat, hovoříme o tom velmi často a když tohle to zaslechnou nebo slyší to někteří nebo některé mluvčí různých ministerstev, tak je chytne amok a jdou si honem rychle umývat myš od toho takzvaně v uvozovkách svinstva a začnou vyzývat k uzavření a k blokování webu a tak dále a tak dále. Takže to je jenom na ukázku a pro příklad toho, jakým způsobem funguje alternativa, to znamená my, a jakým způsobem funguje mainstream. Já bych tohle to ukončil a předal bych ti ještě slovo, Vítku. Mohu, Vítku, mohu? No, já jsem chtěl ještě hledat Ukrajiny, ale jo, Pavel, pohodě povídej. Já jsem chtěl ještě se zmínit právě o tom, co jsem dnes vyslech na České televizi, já jsem tady říkal, z kraje pořadu vám dvou, a to znamená ty olympijské hry, to zahájení olympijských her v tom Pyeongchangu, nebo jak se to tam jmenuje, Pyeongchangu, nebo co to je, v té Jižní Koreji. Jde o to, jak si říkal VK, že zasahujou USA a NATO zasahují všude ve světě, tak samozřejmě dobře víme, jaká je situace právě na korejském poloostrově a jak to tam všechno funguje.
Nějak se jim nepovedlo to tam ovládnout asi celým těmto banditům a právě ta delegace severokorejská, jihokorejská vystupuje pod jednou vlajkou společně a to je něco šíleného, co oni nějak nemohou, jako to USA, to na to nemohou samozřejmě jak si překousnout. Stalo se, že právě při tom zahajovacím procesu na té olympiádě tam bylo nějaké společné setkání a ukázalo se, a i všichni ty představitelé tam a prostě většina těch delegací, které tam jsou, ty sportovní a to, že není tak velký problém mezi Severokorejci a Jihokorejci. Že by byli schopni se snad i naprosto domluvit, když to dokázali i tímto způsobem. Ale, a to evidentně bylo řečeno i na české televizi, že to je USA, který do toho neustále zasahuje, aby ten konflikt tam se neusmířil. Takže to je to samé i tam, evidentně to tam vidět, kde všude zasahuje NATO, tam vzniká jenom další a další konflikt. Toto bylo skutečně řečeno, nějak volně přeloženo, na české televizi dnes odpoledne. Neuvěřitelné. Ano. Já bych jenom do toho vstoupil, promiň VK, to vypadá na hodně, hodně dlouhý téma, tak jenom aby se opravdu díval na hodinky, že za 5 minut 9, víš? Velmi krátce. Já jenom k tomu chci říct, že tohle je jeden z dalších důkazů toho, že Spojeným státům jde o to, aby kola války se točila dál. Aby se nezastavilo zbrojení. Mír na Korejském poloostrově by poslal do bankrotu desítky amerických zbrojařských firm. Jasně tak. Protože napětí, které představuje severokorejský režim, to znamená onen spor mezi Severní a Jižní Koreou, generuje obrovské miliardy dolarů, které tečou do amerického zbrojního průmyslu a do uchovávání a setrvávání, myslím, 30 tisícové americké armády na území Jižní Koreje. Myslím, 30 až 50 tisíc, teď se, ty počty se tam mění průběžně. Mm-hmm. Jsou obrovské peníze. Pokud by tam nastal mír a došlo by k odtažení nebo řekněme k oslabení nebo dokonce k odsunutí americké armády z Jižní Koreje, ve Spojených státech se budou zavírat pracovní místa ve zbrojovkách. Mm-hmm. Protože, a to platí o celém jihočínském prostoru. Proto Američané posílají své letadlové lodě do Jihočínského moře, do blízkosti Číny, výsostných vod Číny, ten spor o ostrovy v Jihočínském moři, o ten prostor, protože tam je ropa, v tom Mělkém moři plyn a všechno. A vytváří tam vlastně destabilizaci. No a vždycky každý rok, když se schvaluje ve Spojených státech rozpočet, tak oni udělají výčet nebezpečných oblastí, které hrozí přerůst ve válku. A předloží to před americké kongresmeny, ale to nevadí, jim to předkládat nemusí, oni jim to schválí stejně, ale to je důvod pro americké voliče, aby měli výmluvu před americkými voliči. Mm-hmm. My musíme zvýšit zbrojní rozpočet kvůli tomu, že tam hrozí vypuknutí války v Jižní Koreji. Tam musíme postavit nové letadlové lodě, tam musíme posílit naše zázemí, tam musíme poslat nové rakety a tak dále. A kde je další destabilizace? V Evropě. A tam musíme poslat nové rakety. A kde? Na Blízkém východě, v Sýrii. A tam musíme vyrábět zbraně, aby jsme neohrozili Izrael. A tak dále, a tak dále. Takže destabilizace je to, co pohání americký zbrojní průmysl. To je takové to lakonické konstatování. Co drží nad vodou současný celý ten západní peněžní systém. Bez toho by to skutečně opravdu už dávno se sesypalo. Samozřejmě. Já bych jenom doplnil s tou Ukrajinou na závěr. Tak ukrajinský vojenský expert dokonce, Oleg Žданов, ve vysílání televize Ukr Live prohlásil, že Spojené státy už v podstatě na Ukrajině prošly bodem, odkud není návratu a fakticky přebírají kontrolu nad zemí. To prohlásil expert, ukrajinský vojenský expert, že Spojené státy přebírají kontrolu nad zemí a podle něho na Ukrajině už fakticky existují základny NATO a americká výzvědná služba, vojenští instruktoři a na území Ukrajiny prý podle něj tvrdě pracují už posledních několik let a oficiální reprezentace NATO v Kyjevě je otevřená podle tohoto vojenského experta Erika Žданова
a běží plnou rychlostí už čtvrtým rokem. To prohlásil minulý rok, to znamená pátým rokem teď už. A zpravodajská činnost CIA je v plném proudu s dvěma školícími středisky. Ukrajina zajišťuje cvičení NATO v rámci partnerství pro mír. A potom tréninkovou infrastrukturu, stavební bloky a základnu, jsou to ve skutečnosti, ale v podstatě jsou to ve skutečnosti jejich centra, dva polygony, co tam mají v tom Děveselu u Oděsy. A teď je tam budované centrum US Navy v Očakovu právě. Jedná se o americkou námořní základnu, permanentně tady budou dislokovaný lodě na to, budou tady kanceláře, instruktoři, manažeři, příprava UPA, to je ta ukrajinská osvobozenecká armáda, že jo, fašistická, vedená instruktory na to, na všech úrovních. To v podstatě tohle všechno prohlásil ukrajinský vojenský expert Oleg Žďanov. Takže kdyby někdo chtěl pochybovat o tom, co tady prezentujeme, tak je to skutečně fakt, na Ukrajině se buduje obří vojenská základna NATO, tak jestli tohle je koncept té finlandizace, tak to děkuju pěkně teda. To je náhrada místo toho, co mělo být na Krymu, že? Takže to ano, aspoň přesně, udělají. Přesně tak, přesně tak. Dobře, já bych byl pro dát už nějaký teďko dvě písničky a otevřít diskuzi v další hodině už posluchačům. Co vy na to, pánové? Určitě, určitě. Jdeme na určitě, to. Určitě, ano. Jdeme na to. Takže konečně se snad povede mi tam dát tu píseň, který se na nás líbil předtím, tu 7-minutovou. Ano, je to Harlet, kapela Harlet, vybítová, plzeňská, amatérská a písnička nádherná. Jedem. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Ano, jsme tu opět po písnice z plzeňského studia Svobodného vysílače, tež od Vítka ze studia a pan VK tu je s námi v dnešním pořadu, který už má 2/3 za sebou, ale právě teď nastala situace, kdy můžete začít volat vy. A to, jak jste slyšeli na telefony a na Skype, který jsem vám tady řekl. A už to začíná, už je tu pan Luft. Já jsem chtěl ještě něco říct předtím a já bych ještě to řekl, než ještě tady vemu prvního člověka volajícího. Píše mi tady jeden posluchač. Dobrý večer, ve vysílání s panem Doleželem, to bylo ve středu, zazněla informace od posluchače, že v místě památníků Kamenů v Letech, tam jak je ten přímo ten památník teď, je pod ním masový hrob vojáků Wehrmachtu a SS. V případě, že by to byla informace pravdivá, jsou čachry s památníkem vyjasněny. Jak to vidí pan VK? To bylo řečeno samozřejmě a dokonce bylo řečeno, že ten pomník tam nechal někde v roce 1993 postavit Václav Havel. Je to potvrzený. To, že tam postavil v roce 1993 ten pomník, skutečně je, to je pravda. A že tam je ten hrob samozřejmě masový vojáků SS, to potvrzený není, ale prý to je od nějakých dobrých pramenů. Tak já nevím. Co ty na to, VK? No, to silné tvrzení. Já teď teda nemám přesně v hlavě a v obrazu pozici toho táboru ve vztahu k demarkační linii na konci druhé světové války. Lety byly osvobozeny americkou armádou nebo už to bylo sovětskou? Kde procházela demarkační linie? Protože ten písek... To je tak na půl cesty mezi Plzní a Prahou, no. Já taky nevím, ale... Tam jde o to, jestli ten prostor byl pod správou amerických vojsk nebo ruských vojsk. Mm-hmm. Podle toho by se potom dalo dopátrat, jestli například, já nevím, zajatí vojáci, ale pokud se mluví o vojácích SS, prosím vás, vojáci SS, to byli příslušníci, kteří kryli ústup armády střed z českých zemí, nebo řekněme z prostoru středních Čech směrem na západ.
a jednotky SS kryly ústup, které se stahovaly z ostravské operace směrem do vnitrozemí, kde vlastně utrpěly porážku a kryly ústup německé armády. Takže to byli poslední vojáci SS, kteří vůbec se zúčastnili války na území celé Evropy a někde skončili. Takže ono to není vyloučené, protože skutečně jako sovětská armáda ta nebrala. Vojáky SS oni nebrali jako do zajetí, všechny postříleli, to je pravda. Ne, tady jenom takže, v rychlosti jsme chtěli říct, že... Takže nejsou proto, já teď nevím, abych prostě neplácal, já teď to nemám v tom obrazu, že viděl markační linie, jestli procházela na jaké straně, se obec Lety nacházela. Jestli někdo bydlí v obci Lety, tak ať zavolá a řekne, jestli... Jak to tam bylo. Prostor rozhodli Američané nebo sovětská armáda. Dobový pamětník. Dobře, zkusíme si vygooglit někde tu mapu, já se na to kouknu za chviličku. Tak a teď už tady máme další nebo první telefon, takže já beru telefon, hezký večer. Jste ve vysílání, povídejte. Můžu? Ano. Já bych se chtěl zeptat, vy jste o tom se nebavili, ale já bych se chtěl zeptat na ten vzkaz od Elona Muska na tu jeho raketu Falcon. Jo? Ano, my jsme na to vůbec dostali. Já to jste úplně zazdíli, já bych rád věděl, jak to tam přesně bylo. Tak děkuji co teď uděláme? Pánové, jak to vymyslíme? No, to je parketa VK. VK, povídej, zkus nějak to. No, já děkuju za dotaz. Ano, zapomněli jsme. Ne, že už jsme zapomněli, ale nevyšel čas. Mluvili jsme příliš rozsáhle o dalších tématech. Já jenom velice krátce. Elon Musk úspěšně otestoval raketu, nebo jeho společnost SpaceX otestoval raketu Falcon Heavy, což je vlastně nejsilnější současný komerční raketový nosič, který dokáže vynést na orbitální dráhu meziplanetární modul. To znamená meziplanetární loď, která dokáže odcestovat a cestovat k dalším tělesům, planetárním tělesům v rámci sluneční soustavy. V tom je to přelomové, protože dosud tohoto byly schopny vlastně jenom de facto můžeme říct tři mocnosti nebo státní mocnosti, Spojené státy, Sovětský svaz a teď v poslední době Čína. Ale ve všech těchto případech se jednalo o rakety, které byly postaveny za asistence státu, armády a státních peněz. To, čím je vlastně raketa Falcon Heavy a vlastně celý projekt Falcon Elona Muska unikátní, je, že se jedná pouze výhradně o soukromé privátní zdroje. Je to soukromá privátní raketa, kde nejsou, řekněme, kde není zapojená americká armáda, kde není zapojená americká vláda. Samozřejmě oni třeba pomáhají ekonomicky různými, řekněme, například úlevou na daňových záležitostech, zaměstnávání nových pracovních míst a tak dále. To je zejména Trumpova vláda udělala. Takže ano, ale není tam jakákoliv vina za angažovanost státu nebo armády ve vztahu k postavení vlastně první komerční, můžeme to tak nazvat, komerčního nosiče, ne prvního raketového komerčního nosiče. Takže tím se otevírá cesta pro dobývání vesmíru v rámci sluneční soustavy pro soukromé organizace. A to, co je vlastně úplně klíčové, tak je ten vzkaz, který byl vlastně vyslán do celého světa z oběžné dráhy. Celý systém vlastně toho, té rakety a celý vlastně ten přenos byl vysílán na internetu i v televizi a při dosažení vlastně oběžné dráhy tak došlo vlastně k takové věci, že Elon Musk jako těleso, které je vynášeno do kosmu, tak nevěděli, co mají vynést, tak namontovali do toho nákladního prostoru vlastní nebo osobní automobil Tesla Roadster, který patřil Elonu Muskovi, přímo jemu, jeho soukromý auto tam dali. A postavili nebo posadili do něho v podstatě jakoby maketu kosmonauta, kterému přezdívají Starman, a on tam drží ten volant a zkrátka auto se dostalo do vesmíru, bylo vyneseno. Jenže to není to důležité. To důležité je, že při tom přímém přenosu, když vlastně došlo k odkrytí toho
kosmického modulu a tam vlastně, jak je uskladněné to auto s tím Starmanem, tak byla spuštěná skladba Davida Bowieho z roku 1971 Life on Mars. A to je vzkaz celému lidstvu, je to vzkaz celému světu, protože to je programovací píseň, ve které David Bowie v 1971 do ní zakódoval vzkaz lidstvu o tom, kdo řídí planetu. Jak funguje planeta, jak funguje takzvané divadlo světa. Protože divadlo světa, to je jedno z hlavních témat, které se týká vlastně takzvané světové vlády. To je ona pyramida s tím okem, divadlo světa. Kdo vidí, kdo nevidí. A ta píseň Davida Bowieho se vlastně pojmenovává onu divadelní scénu takzvané globální politiky, onoho celého kompletního světa. To znamená to, o co my se snažíme. Jednotlivé denní spory, válčení ve světě, které alegoricky připomíná taneční bál, stříbrné plátno, to znamená děj událostí. Naše oči jsou přilepené na ději událostí, sledujeme, ale ve skutečnosti prožíváme vlastní životy. Já jsem k tomu napsal analýzu, napsal jsem k tomu článek, je tam i video s českými titulky, vlastně respektive dvě videa s českými titulky, takže se na to podívejte a každopádně je to vzkaz sionistům, protože už to není jenom americká armáda, už to nejsou jednotlivé národní státy definované vládami, které mohou vynášet tělesa do kosmu, které mohou cestovat k dalším planetám. Nyní už je to někdo jiný. Je to globalisty sponzorovaný projekt. Takže to je to zásadní, to je to klíčové. Opravdu na to není čas, máme už telefon, takže možná se k tomu dostaneme ještě příští týden, vrátíme se k tomu příštím pořadu a dali bychom teď prostor dalšímu volajícímu. Doufám, že nebude exploze událostí, které bude potřeba komentovat, že budeme mít čas na to, já doufám. Tak, telefon. Ano, takže jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Mám takovou zajímavou informaci. Při čtení na internetu různých článků, tak ty, které považuji za důležité, přeposílám svým kamarádům, většinou skopíruju jakoby odkaz, přímo jakoby adresu. A stalo se mi, že kamarád nedostal prostě zprávu. Jo? Tak jsme zkoumali proč a konkrétně teda u serveru Levanet, jestli znáte, a vlastně Aeronet, tak přes ten server jakoby těch odchozích zpráv, tak on to nějakým způsobem vyfiltruje a ten člověk, kterýmu já to pošlu, to nedostane, protože v tom názvu je třeba aeronet.cz. Je to vlastně, zkoumali jsme to docela podrobně, zkoušel jsem to dát i do textového souboru a ten poslat jako přílohu. Ani tak to neprošlo. Jo, tak jenom aby... Já se zeptám, já bych vás přerušil, já se jenom zeptám, jakou poštovní službu, o jaký e-mailový server, jakého provozovatele se jedná, prosím. Ano, ano, ano. SMTP, O2, ISP. Ano, O2. Aha, O2 klasika. O2 klasika. Jenom jsem chtěl říct si, momentíček, Ivo, momentíček, jo, jenom jsem chtěl říct si, že vlastně, když ti lidé takzvané řetězové maily, tak prostě tady u tohohle to přestane fungovat, protože oni to nějakým způsobem vycenzurujou, nebo já nevím, jak to mám říct. Ano. To je to běžná záležitost. No. My to víme, my to víme. Dobře. Tak jenom jsem chtěl říct, co jsem jako by ale děkujeme určitě. Naschledanou. Mějte se hezky. Tak teď VK, povídej. Já bych chtěl jenom říct, že my to víme, že společnost O2 nejenom cenzuruje Aeronet, ale dokonce i filtruje datovou komunikaci. My to víme, protože už administrátor dělal různé testy už před rokem a půl. Problém se zobrazuje, nebo problém se projevuje jak na mobilních platformách, tak i na pevném připojení od O2. Víme o tom. Jedná se o aktivní filtrování. Nevíme, z jakého důvodu O2 nám odmítlo cokoliv sdělit,
vůbec nám ani neodpověděli, takže ano, a O2 přistupuje k aktivní filtraci obsahu. Na tohleto já řeknu jenom jednu jedinou věc. Pokud máte tyto problémy, tak vám pomůže jedině to, že se budete připojovat do internetu přes kryptovaný protokol, to znamená přes VPN. V případě připojení přes VPN je celá komunikace šifrovaná a odejde vám naprosto jakýkoliv e-mail. Jo, takže, ale samozřejmě, že tohleto neví běžní uživatel. Běžný uživatel, nějaký pan XY z Horní Dolní, který je třeba starší ročník, tak naprosto netuší, co je to třeba VPN, neví, kde si má službu koupit, předplatit. Je to další náklad, zase nějaký, sice ne velký, ale to nějaký, já nevím, $30, $35 na rok, nebo $40 na rok VPN připojení. Takže ano, ale tohleto zkrátka my nemůžeme s tím nic udělat. O2 opravdu filtruje datový provoz. Teď tady píše posluchačka, že dokonce se to stalo i na Seznamu už, ano, takže jestli už se taky nepřidali. Ano. Tak to už jsme netestovali, to už nevíme, ale to by nás také nepřekvapovalo, protože Seznam asi to bude podobné. Tak, máme tu další telefon, takže netrpělivá posluchačka, hezký večer, povídejte, jste ve vysílání. Dobrý večer, tu je Emilia zo Slovenska. Ja by som sa chcela pana Veka spýtať, prečo pán Schulz sa vzdal ako predseda sociálnej demokracii, ako predsedu sa vzdal, aj sa vzdal ministerského kresla, čo odchádza z politiky? Som na to veľmi zvedavá. A druhá otázka, či je to pravda, že od 1.8.2018 budú môcť utečenci pozvať celú svoju rodinu do Nemecka, no fakticky do celej Európy, to nielen do Nemecka. Ďakujem vám, budem počúvať, dovidenia. Naschledanou, dovidenia. Jde se krásně. Já připomenu, že to slučování rodin už funguje mimochodem, už asi rok a půl v Německu i v Evropě. A jak je to s tím Schulze, to je dobrý dotaz právě ohledně Německa, to jsme tady taky neprobrali. Se dohodli s SPD. No, Martin Schulz především, on říkal naprosto jasně, že chce prosazovat politiku nulových kvót. On chce prosazovat politiku nulových omezení, nulových stropů. To znamená, nechce, aby migrace sem do Německa byla jakýmkoliv způsobem regulována. Ono to nebude zřejmě prosazeno a nebude prosazeno mnohem více věcí a on s tím nechce spojovat svoje jméno. On si chce udělat alibi na příští volby do Bundestagu. To znamená, aby nebyl spojovaný s vládou Angely Merkelové, protože ono se říká, že ona už končí podle její poslední termín, poslední mandát, horko těžko, nikdo neví, jak dlouho to vydrží ten spolek, protože rozpory mezi CDU a SPD jsou obrovské. Oni jsou totiž světonázorové. A to na to opravdu nemáme čas tady o tom hovořit. Takže on nechce. On ví, že ta vláda asi nebude úspěšná, nechce s ní spojovat, nebude mít dlouhého trvání, takto. A on s ní nechce spojovat svoje jméno z tohoto důvodu. To jsou informace, které samozřejmě jsou teď jenom z kuloárů, to je, není něco, co by bylo teď definitivně nějak potvrzené, ale je to třeba podobná situace, kterou třeba teď určitě řeší politici v České republice, že je to s otazníkem, nikdo neví, jestli jít s Babišem do vlády, protože jak dlouho ta vláda bude, jestli náhodou by se člověk nezdiskreditoval Babišově vládě, jo, to je něco podobného, takže ono, víte, politika je o tom, že se počítá, jakmile skončí jedny volby, už se připravuje kampaň na další. Takže Schulz rozhodně není spokojený s výsledkem, jak volby dopadly a bude chtít, aby příští volby vyhrál. Takhle já to vidím. Můžeme další telefon teda, ano? Ano, určitě. Takže vy, když tam čekáte na telefonu, hezký večer, jste ve vysílání. Dobrý večer, zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače, zdravím pana VK, zdravím pracovníky Svobodného vysílače a měl bych takovou připomínku k tomu tématu, které vlastně začalo dneska v úvodu a zabralo největší část vysílání a je to pracovní tábor v Letech. Tak pokud se týká tohoto pracovního tábora v Letech, já jsem se tam byl s přítelkyní v létě podívat. Je to velice pěkně komorně upravený pomník, kde vlastně já bych řekl, že se udělalo až úplně maximum pro ty lidi, kteří odevzdali v uvozovkách tu práci za první republiky, to znamená ten cikánský styl života,
tak si myslím, že ten památníček byl velice pěkný, komorní a bylo úplně zbytečné dávat téměř 500 000 000 za to, aby se prostě tam stavěl nějaký nový monster pomník. Jinak ještě bych k tomu dodal ale velice zajímavou věc. Tato akce vlastně začala po návratu pana Daniela Hermana z toho sudeckého landsmanšaftského srazu. Ano. Já tomu panu Hermanovi pracovně říkám tedy Emanuel, nový Emanuel Moravec. Prostě tak asi mi ten pan připadá. A velice jsem si to teď dal do souvislosti vlastně s tou kauzou v Polsku, která běží takzvané polské koncentrační tábory a kdy se ohrazuje vláda proti tomu používat tuto vazbu. A připadá mi, že pan Herman hodně zahrál na tuto notu, že ano, i tu v Čechách na území protektorátu Čechy a Morava byly české koncentrační tábory, kde tedy pracovali čeští dozorci, kteří si v ničem nezavdali tedy s německými dozorci a vlastně my jsme se na té válce a na tom holokaustu a tak dále podíleli stejně jako ti Němci. Komu tímto tento pán slouží, ať si dosadí posluchač sám. Jinak ještě teda pro úplnost, ty lety jsou teda na pravém břehu Vltavy, to znamená, že byly osvobozeny nebo tedy obsadili. Na levém břehu Vltavy. Ne, pokud stojíte zády k prameni, tak na pravém, to znamená na východním. Jo, ty jsou ještě podle mého názoru. Na levém břehu. Dobře. Takže to je jenom, ale ona to byla obec poměrně tedy malá, jo, to znamená, že nějak z válečního hlediska to nemělo nějaký význam osvobozovací, to prostě jenom, že tam projela nějaká jednotka. Takže to tedy jenom k tomu, ale mám za to, že to teda bylo v té ruské tedy části po tu demarkační čáru, která pak začínala Pískem a tou oblastí, že jo, Písek a dále na sever ke Karlovým Varům a dolů na jich Českým Budějovicům. A je to jednak pro dovětek. Hlavně jsem tedy se chtěl pana VK zeptat na jeho názor, tý paralely mezi tím takzvaným českým koncentračním táborem a polskými koncentračními tábory, což teď řeší tedy polská vláda. Tak děkuji za pozornost, přeji hezký večer. Díky, nashledanou. Mějte se krásně, děkujeme za dotazy. Taky, já také děkuji za dotaz. No a to, co probíhá, je relativizace viny války. To je úplně to samé, co probíhá v Rusku, v ruském školství. Přinesli jsme o tom video, jak ruský školák, středoškolák byl v Bundestagu a jak mluvil o tom, jak napsal esej, studijní esej o tom, jak umírali němečtí vojáci v takzvaném stalingradském kotli. Byla to velká kauza na ruských médiích. Protože relativizace zmírňuje vinu. A když se bude říkat, no nejenom nacisti, ale i Češi se podíleli na holokaustu a i Poláci se podíleli na holokaustu a vlastně ona ta vina toho Německa není vlastně tak velká, přesně, protože vlastně tehdy byla taková doba, že všichni byli proti Židům a všichni byli proti jiným rasám, nejenom proti Cikánům, proti jiným rasám, proti Slovanům a tak dále. Takže jakoby všichni jsme se podíleli, všichni máme vinu a proto není správné ukazovat na Německo jako na viníka války. No a to je první krok. To je první krok, protože bude následovat krok druhý. Budou se nacházet, řekněme, viny osvoboditelů. Tady osvoboditelé zavraždili německé občany. Tamhle zavraždili německé vojáky, kteří se jenom vzdávali. Kteří měli ruce nad hlavami. Jo, takhle. To je posunování onoho Overtonovského okna. Ano. Od nemyslitelného k vyžadovanému. Znamená od jedné strany k druhé přesunování onoho okna. A relativizace viny je jedním z těch procesů Overtonovského okna, to znamená přesunování, řekněme, obecné akceptovatelnosti určitého vyslovovaného názoru. Před 30 nebo 40 lety, kdybyste dělali dnešní výroky, které probíhají, nebo kdybyste pronášeli dnešní výroky, které probíhají v rámci relativizace druhé světové války, no tak by vás snad zastřelili jako vlastizrádce. Ale dnes ne, protože ono Overtonovské okno už je posunuto. Znamená, dnes už je normální nazývat osvobození ruskou okupací.
Podívejte se na Ukrajině, podívejte se u neziskové v České republice, jak nazývají, že tam, kde přišli Sověti, tak tam to bylo strašný, že to byla okupace. A zlí Češi, revoluční gardy, zabíjeli utíkající německé bezbrané občany. Staví se jim pomníčky těm zabitým Němcům, těm kolaborantům. Jo? Relativizace viny. Najednou se vina, ne hned, to ne, ale pomalu se přesouvá z viníka, řekněme, v rámci druhé světové války, přesouvá se z nacistického Německa pomalu do neurčitého prostoru a skončí to tak, že Německo se muselo bránit. Ano, a my jsme je vyprovokovali. Před ruským komunismem. No ale to se dostaneme kam? No to se dostaneme k propagandě Josefa Goebbelse. No jasně. A k jeho heslu, který říkal o ruské armádě a o Rusech a o Stalinovi, ono heslo, uchvátí-li tě, zahyneš. Takže pomalu se dostáváme k onomu heslu, opravdu, že budeme za chvíli říkat, ano, je normální a ve školách se bude říkat, druhá světová válka byla vyprovokovaná Ruskem. Přesně tak. Ruskou agresivností, ruskou rozpínavostí. A jako důkaz onoho rozpínání bude například použit zábor jedné poloviny Polska v rámci dohody Molotov-Ribbentrop. Že se řekne, a vidíte, a to je důkaz. Už se neřekne, že tu druhou polovinu obsadil Wehrmacht. Bude se říkat o té jedné polovině Polska. Vidíte, a to je důkaz toho, že Rusko bylo agresorem. Nebo Sovětský svaz. Takže dáme a pustíme další telefon. Jenom jsem chtěl říct, než pustím další telefon, ta demarkační čára, skutečně ty lety zapadaly do té ruské zóny, nikoli do té americké, ano? Už to tady přímo mám na mapě. Tak jenom tak. Takže dobře. Máme tady další telefon, hezký večer. Halo. Ano, můžete halo. Mluvit z toho vysílání. Slyšíte mě? No, tady ze od Mechového jezírka. Já bych se chtěl zeptat, jestliže teda ten vepřín byl vykoupený za 500 milionů, odhadní cena je 200 milionů, tak je to podle mě spronevěra a měl by konat nejvyšší kontrolní úřad. Jestli by se mu neměl dát poput, protože to je vlastně spronevěra. Co vy na to? Zajímavý dotaz. Díky. No ano, samozřejmě, já jsem říkal, že by to měla prověřit prokuratura, že teď mi napsali čtenáři, že v České republice už prokuratura neexistuje od roku 89, že už se to jmenuje jinak, státní zastupitelství. Dokonce už ani prokurátora generálního nemáte. Takže ano, samozřejmě, že někdo by to měl jako prošetřit, to je samozřejmé. A kdo to bude prošetřovat? No, tak asi ne někdo, kdo třeba je jmenovaný vládou, ne? Tak ten to asi prošetřovat nebude, ne? Takže nevím, jestli stačí, aby kontrolní úřad to nějak prověřil, když ti lidé jsou tam jmenovaní ze strany vlády. Já nevím, takhle hluboko to nevidím, ale já se spíš myslím, že tohleto je zkrátka řečené tak, že oni řeknou, my jsme to nemohli koupit za nižší, teda koupit, no ano, koupit za nižší částku, protože oni požadují 400, a teď nevím, jestli 40 nebo kolik je to, skoro 500 milionů požadují a tak to prostě je a my jsme to buď akceptovali, anebo ne. A tím budou mít vlastně výmluvu, takže nebo omluvu pro tu velkou částku. Já bych do toho nešel, nikdo, řádný hospodář by do toho nikdy nešel. Já říkám, že to je zlovolné, zločinné a někdo by se měl tím zabývat. No tady se vandruje do Alexandra Vondry za Promopro, které bylo v podstatě v téže částce, že 500 milionů a to v podstatě hrozně vadí. Ne, že bych snižoval vinu, to je samozřejmě, on za to zodpovídal v rámci ministerstva, tuším zahraničí to tehdy bylo, nebo obrany zahraničí, tam byl pan Šedivý, že jo, v rámci, jako v té době. Ale jo, ale tady prostě 500 milionů najednou je úplně v pohodě. Máme telefon? Máme telefon, volá pan Chorvát, ten už dlouho nevolal, já vás speciálně zdravím, pane Chorváte, ve vysílání Svobodného vysílače. Hezký večer. Dobrý večer všechny tři a mě ohledně toho prasečáku, já to vidím v ničí rovině. Ono se to zmedializovalo proto, aby se nepoukazovalo na to, že tam Havlovic rodina udávala knížeti Schwarzenbergovi jako jeho rodině
pracovní sílu. Mm-hmm. O tom se taky kolikrát už mluvilo i v té knize Bouře od pana Polanského, spisovatele, tam je o tom sám. Polanský, ano, Bouře. Ano, ano, přesně tak. Já Bouře, to jsem četl taky. Tak jo, děkujeme moc, děkujeme pane Charváte, nashledanou. Děkujeme. Tak to byl pan Charvát. No, já bych k tomu jenom takovou poznámku, že samozřejmě tehdy to tak bylo, že v rámci protektorátního průmyslu bylo takzvaný sektor odvětví pomocného hospodářství nebo pomocného odvětví průmyslu, kde bylo potřeba dělat tady ty práce, jako je třeba, nevím, práce v lese, práce na poli, sběr plodin, já nevím, draní peří a tak dále a tak dále. Takže právě tady v těch pracovních táborech tyto činnosti lehkého pracovního charakteru, to nebyly prosím vás žádné kamenolomy, aby si nikdo nemyslel, že tam prostě lidé umírali vyčerpáním. To prostě byly tady ty typy pracovních činností, které byly v rámci vlastně onoho pomocného, pomocného jakoby průmyslu. No. Tak a ty jsi ještě zapomněl na věštění budoucnosti z dlaně ještě. Ano, to byly specialita na to cikání. Specialisti. Ano. Ale oni tam opravdu prý byli též nasazeni do těch polomů v těch lesích, který tam tenkrát nastal prý ohromný, takže tam Schwarzenbergovi prý teda sklízeli to polámané dřevo z lesu. Se na tom pravda. Ano, píše se o tom. Dřevo, biomasu. Ano, polámané dřevo po vichřici, svážili to koňma, povozama, tam právě jsou ty zprávy, jsme měli rozhovor s paní Martinkovou, místní rodačka, nedaleko tam bydlela a ona vlastně povídala, že jako její tatínek tam fungoval, ale nedozvěděli jsme se v nějaké pozici, nebo jestli tam byl jako civilní, nebo nějaký z těch strážníků, ale že tam pracoval její tatínek a že prostě říkal, jaký tam probíhali dlouho, z generace na generaci se to jako tradovalo a předávalo, co tam jako tatínek jako viděl, jako, že prostě byla tam skupina prostě lidí, kteří nechtěli a opravdu nechtěli pracovat takovým způsobem, že si dávali prostě ruce do loukotěného kola při svozu dřeva, aby jim ty loukotě přelomili ruku, aby měli prostě pracovní úraz. Takže jako takhle, ale ne všichni to neplatí, jako že bychom říkali, že všichni Romové jsou přesně takovýhle, no to rozhodně ne, ale ty případy tam zkrátka byly a pouze to ukazuje na ten charakter, že ten tábor měl charakter nápravného zařízení. Mm-hmm. To znamená, lidi, kteří opravdu byli zvláštní nebo udělali nějaký problém, tak zkrátka byli od toho roku 40 do roku 42 umístěni prostě do tohoto pracovního tábora. A mě opravdu vadí, že se jenom akcentuje doba od července a srpna 42 do vlastně začátku roku 43. Mm-hmm. To pro Boha, to jsou věci, které spadají úplně do jiného časové kategorie, do doby Heidrichiády a do doby, kdy docházelo k realizaci a k aplikaci závěrů takzvané konference ve Vanze. Takže to je úplně na jiné téma, ale musíme to ukončit a máme další telefon, ano. Hezký večer, takže pane Václave, mluvte. Dobrý večer, Václav. Já vás sleduju současně na počítači a na mobilním telefonu a dochází tam k velice zajímavému ukazu, že existuje určitý interval, určitý rozdíl časový mezi tím signálem na počítači a na mobilu. Naprosto běžná záležitost, to si nevšímejte. Dobře, to vím, ale momentálně se děje něco divného, protože ty intervaly se mění, zkracují se a víceméně oscilujou. Ten interval na tom počítači osciluje okolo toho telefonu. A někdy pan Vávka tam běží pozadu dokonce. Ne, to je běžná záležitost, technický přenos, z toho si nic nedělejte, to se vůbec nic neděje. To je běžná záležitost, že pan Vávka je pozadu. Dá jsem pozadu vždycky. Pospátku jedu, mluvím pospátku, ano, to jsem dobrý. Dobrý, díky moc, je to všechno nebo ještě něco jiného? Ano, děkuji, nashledanou, mějte se. Nashledanou.
Takže já si myslím, že VK tomu dost rozumí tady tím přenosům, takže přeskočí pakety, jo, no, nebo něco takového. Dobrý, máme tu další telefon. No tak jistě, to je zpoždění nějaké až do 30-35 sekund se může zpozdovat. Naprosto běžně. Máme tu další telefon, takže já to vezmu. Hezký večer, myslím, že to je Tamara, podle čísla. Haló? Aha, tak já to ještě musím tady zmáčknout. Máš to pojedný ven? Haló, slyšíme se? Jo, Tamara, Ahoj. Já chci říct jen k těm, jak tam mluvíte teď o těch telefonech, tak mě přišla od 4 hodin 22krát zpráva od kamarádky, že se zítra sejdem. Úplně stejný vzkaz. Ale to jako stát se může toto. Jsi u ní, jestli ti to posílala opravdu dvakrát, nebo jenom jednou? Ne, 22krát. To já vím, ale jestli ona osobně ti potvrdila v rámci hlasového hovoru, že ti to posílala ona dvakrát. Ona mi to poslala jednou, ale to jsou vždycky takový jako třeba za hodinu třikrát, aha, za půl hodiny sedmkrát, tak to divný. Já jen chci říct, že se něco pak děje asi, no. Já si pamatuju před 15 lety, že třeba mě prozvonil někdo ze známých a já jsem mu potom volal zpátky a on volal, že já jsem ti vůbec neprozváněl, jo, a přitom mi prozváněl jeho číslo. Takže to se mi taky stávalo, ano. A jo, tak určitě může nastat nějaká porucha, ale nebo do toho hezky vstupuje někdo, kdo má zájem to takto různě ovlivňovat. To dění. Mám jít, Trochu si zajímavý, z nás dělat. Zajímavý, že se to děje nám všem kolem svobodného vysílače. Jo? Ano. Teď naposled se to právě stalo tomu Honzovi Dlouhýmu, já nevím, jestli Vítku o tom víš něco dál, to se mu stalo něco podobného. No a na tom základě prostě ho vzali do blázince, protože to prý jsou bludy, tak ho zavřeli do blázince. Ano, docela zajímavý teda. Tak, je tu... Tak já to lopřím. Ano, no. Je tu další hovor, takže ahoj Tamara, díky. Ahoj Tamaro. Tak já to zkusím, jestli... Aha, tak teď nevím, se mi to tady nějak... Haló, slyšíme se? Dobrý večer. Dobrý večer, povídejte. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Ivo. Já bych se chtěl zeptat vás všech pánové, speciálně pana VK. Hovoří se tady o paralele mezi únorem 2018 a únorem 48. Už takovým prvním pokusem rozpoutání barevné revoluce byl Fischerův Tejkisový pochod nebo Tejkisová revoluce. Jak to vidíte s potenciální šancí majdanizace České republiky a případného vypuknutí občanské války v České republice? Děkuju, budu poslouchat. Díky. Já si dovolím stručný komentář, že Češi jsou líní a od televize hned tak něco nezvedne. VK, povídej. No, tady jde spíš o jinou věc. Tady jde o to, jestli se dostane, řekněme, k sformování nebo řekněme k ovlivnění informačního prostoru České republice nějaká síla, která by dokázala zopakovat demonstrace z roku 1989. A zatím to vypadá, že ne, zatím ne, ale vzhledem k tomu, že se staví americká vojenská základna pár kilometrů od ruského Krymu s raketovými odpališti, tak to nevidím vůbec nějak dvakrát slavně, že bych tady teď mohl garantovat, že něco takového neproběhne. Protože Majdan probíhá permanentně. Je to takzvaný mediální Majdan. A ten vidíte na České televizi, ten vidíte nebo slyšíte na Českém rozhlasu, vidíte to ve většině mainstreamových médií, s výjimkou některých, kdy vlastně celý systém je nastavený, že Rusko a Čína jsou špatné, fuj, škrtnout, a Západ, Spojené státy a Evropská unie jsou dobří. Vykřičník, zakroužkovat, třikrát poškrtnout. To je to dogma. To je ten mediální Majdan, který probíhá. A pod Prahově vlastně působí na většinu lidí. A vy, když se bavíte s člověkem, který takzvaně ještě neprozřel, je to konzument mainstreamu, tak on opakuje naučenou mantru: Rusko je zlé a ten Putin a ta Čína a my se musíme chránit a my musíme, aby nás Amerika ochránila. Takhle odříkává přesně ten narrativ. Pořád dokola kouká s upřeným pohledem, úplně s prázdným výrazem a opakuje informace, které slyší v mainstreamových médiích. Takže ten Majdan probíhá právě teď, právě v této chvíli, kdykoliv si zapnete Českou televizi, je vám pumpován mediální Majdan do vašeho mozku. Já jenom nic jiného nemohu.
Já jenom připomenu opravdu stručně, že dnes od 11:30 na Českém rozhlasu Plus byl v rámci Interview Plus byla jako host Klára Kalibová, což je ředitelka Injusticia, té proamerické, tvrdě proamerické neziskovky, která se podílela na Majdanu v rámci Červených karet v roce 2014 proti Zemanovi. Takže oni do těch majdanistických tyčí opravdu řežou a mlátí opravdu velmi, velmi působivě. Takže to jenom k tomu. No, je to síla. Další telefon, ano, přesně tak. Hezký večer, můžete. Dobrý večer, Tomáš. Zdravím všechny. Měl bych jenom otázku ohledně těch programovacích videí syndikátu, které čas od času jsou analyzovány od panem VK. To jsou ty videa jmenovitě, které obsahují ty speciální zvukové a obrazové sekvence. Má pan VK nějaké informace ohledně toho, jak přesně fungují? Případně, jestli je možný, že třeba tyhle ty sekvence se časem objeví, já nevím, i jinde, nejenom od Elona Muska, ale i třeba, já nevím, v České televizi nebo někde, kdekoliv na YouTube. Dobrý, děkujeme. Děkujeme. Ano, jsou to takzvané, nebo já jsem o tom už napsal článek, tahle programovací videa, nebo můžou to být i programovací audiosoubory, tak obsahují určité sekvence, kterým se říká grafotomy, audiotomy, některé další. Jsou to určité sekvence obrazu, zvuku nebo kombinace těchto dvou prvků, které takzvaně zapisují informace přímo do dlouhodobé paměti a do podvědomí, aniž by procházely procesem nebo analytickou částí kortexu. To znamená vašeho šedé kůry mozkové. Procházejí vlastně přímo do vašeho dlouhodobého rozhodovacího procesu, jako kdyby tam byly přítomné neustále. A tyto grafotomy a audiotomy zkrátka vám implementují do vašeho rozhodovacího procesu něco, co tam nikdy nebylo. A proto je někdy nebezpečné dívat se na některé úseky některých videí, dívat se na některé filmy nebo části filmů, kde je určitá zvuková hudební frekvence, určité, nebo řekněme hudba u určité frekvenci, určité tóny a objevují se určité obrazy, střídání obrazů na obrazovce, na displeji, určité barevné ladění, například scény, které se mění nebo zůstává statické a přicházejí vlastně do toho různé sestříhané záběry. Co se týče právě onoho videa z té oběžné dráhy, tak tam jsou vlastně přítomné přímo ty audiotomy přímo v tom, nebo ve chvíli, kdy probíhá vlastně informace o tom, že svěde stříbrné plátno, tak tam probíhají záběry vlastně pohledu na planetu Zemi, toho řidiče a na ten nápis nepanikařte, don't panic, a vstupuje to vlastně do člověka, získává se určitý náhled na procesy, které budou probíhat, a to, čeho vy si hlavně musíte všímat, tak jsou různé signály, které přicházejí z různých zvláštních filmů, které třeba normálně byste ani nepovažovali za nějak důležité, ale vidíte v nich informace, které kopírují současnou politickou scénu ve světě a navrhují určitá řešení, která zatím nenastala. To znamená, část řešení tam je navržena, ale vztahuje se k věcem, které reálně probíhají v praxi. Posledním takovým filmem, kde je vlastně tady ten programovací úsek a kde ho najdete, tak je nový film společnosti Netflix. Před několika dny vyšel a můžete ho shlédnout na službě Netflix. Je to třetí pokračování nebo třetí díl filmové série Cloverfield. A ten film se jmenuje The Cloverfield Paradox. A v tomto filmu je scéna, ve které je německý inženýr na palubě speciální orbitální laboratoře v podstatě obviněn z toho, že pracuje pro německou tajnou službu BND a že sabotuje vlastně systém získávání energie z takzvané studené fúze. Ten film pojednává o energetické krizi a tak dále a tak dále. Je to trošku jako vědecko-fantastické, je to horor. A tam právě zazní
to obvinění v tom rozhovoru, že ty jsi chtěl, aby fúzní reaktor nefungoval, aby Rusko bylo izolováno a aby Německo mohlo obsadit Rusko kvůli zdrojům, kvůli nedostatkům zdrojů na planetě Zemi. A to je přesně proces, který probíhá nyní na území Evropy. Protože všechno, co vidíte v reálu, je ve skutečnosti o ruských zdrojích. Jak se dostat k ruským zdrojům, o které usilují jak Spojené státy, systém Pax Americana, tak i globalisté. Takže to je jeden právě z těch, řekněme, programovacích úseků, kde přímo je navrhováno řešení. Ty jsou mimochodem velmi nebezpečné, protože lidem se to dostane do podvědomí a začnou přesně v těchto intencích potom v reálném životě uvažovat. Máme další telefon, takže hezký večer, jste ve vysílání, povídejte. Dobrý večer. Petr Stábora, zdravím, pánové, všem vám děkuju, děláte velmi záslužnou činnost. A měl bych na pana VK otázku, jak se jeho eugenika, o které hovořil 22. prosince, liší od té eugeniky, která byla ve 30. letech v Německu a dále potom ve Švédsku, v dalších letech, ve Spojených státech a tak dále. Děkuju za odpověď. Naschledanou. Naschledanou, díky. Jasně. No, jaký je rozdíl? No, ten je naprosto principiálně zásadní. Eugenika není nástrojem genocidy. To je ten hlavní rozdíl. Nacisté zdiskreditovali eugeniku, protože ji úplně obrátili. Namísto, aby oni budovali, řekněme, svůj národ k tomu, aby rostl, nebo řekněme, ekonomicky, intelektuálně, kulturně, aby podporovali například lepší vzdělávání, aby podporovali lepší umění, aby podporovali lepší průmysl, tak to dělali obráceně. Chtěli nejprve vyhladit jiné rasy. A to začalo, to je jedno, že to začalo Židy, kteří takzvaně měli prioritu. Ono by to pokračovalo i dalšími Slovany, odsunováním, zotročováním jednotlivých ras. Všechno, plán, takzvaný plán generál, plán Ost. Takže to je ten hlavní rozdíl, protože eugenika nemá nic společného s genocidou. To je ten hlavní zásadní rozdíl. Eugenika říká, že vylepšování, řekněme, genomu rasy pozvedává, zušlechťuje národ k tomu, aby rostl. Tam není napsáno nic o tom, že by nějaké rasy nebo národy měly být vyvražďovány, že by měla probíhat autogenocida. Ano. Pro Boha to nikdy eugenika neprosazovala. To je nesmysl, to je blábol. Takže to je ten hlavní zásadní rozdíl. Dobře, další telefon. Hezký večer. Prosím. Dobrý večer, pánové, ještě jednou Ivo. Já bych se chtěl zeptat pana VK, jestli zachytil informaci o přítomnosti šéfů, vlastně všech šéfů zpravodajských a rozvědných služeb Ruské federace ve Spojených státech a o podpisu naprosto průlomové dohody o spolupráci s americkými službami, které bylo završeno vznikem institutu ODKB, což je organizace domluvy o kolektivní bezpečnosti. Děkuju, budu poslouchat. Díky taky, nashledanou. No, samozřejmě to je projekt, nebo práce globalistů, to je globální bezpečnost. To nemá nic společného s americkými neokony a s americkým kongresem. Jo, to, abyste pochopili to rozložení těch mocenských sil. Tyhle ty dohody podepisují globalisté, ti, kteří chtějí spolupráci, chtějí spolupracovat, řekněme, na budování onoho, my jsme řekli, planetárního státu nebo planetárního mamutího gigantického souručenství. Takže to je jejich práce a tam je úplně jiná situace. Tam oni se dokážou dohodnout úplně na všem. Spolupráce Ruska, Spojených států, všech států, tam oni nemají problém. Jediný problém, který vlastně vyvolávají, to jsou američtí neokonzervativci, takzvaní neokoni, kteří chtějí udržet svůj dominantní vliv prosazovaný americkou ozbrojenou mocí a americkým dolarem. Takzvaný systém Pax Americana. Takže tam je ten problém. A pro, řekněme, lidi, kteří se na to dívají zvenka, tak potom dochází k nepochopení toho, jak je možné, že v jedné chvíli Američané, Rusové si jdou po krku
A druhý den zase jiní Rusové a jiní Američané podepisují dohody a spolupracují na všech možných úrovních. To je právě způsobené tím, že americká moc, řekněme, ve Spojených státech není jednovrstvá. Tam je více mocenství, které ovlivňují nejenom vnitřní, ale i zahraniční politiku. A diametrálně se od sebe liší. Ano. Takže další telefon. Toto dneska odsejpá, hezký večer, povídejte. Dobrý večer, u telefonu Jana. Já vás všechny zdravím a mám takovou informaci, víceméně mě to teďko zaujalo, nebo jsem si všimla. Běží v televizi reklama na jakejsi, myslím, že to je Voltaren Emul gel, takový to na ty záda, na ten gel, kde vlastně jakoby ta reklama začíná tak, že uteče té rodině králík, bílej králík, což je taky zajímavý, že jo, ve spojení třeba s Matrixem. A úplně na začátku, než ta reklama začne, tak tam vyběhne napsáno, což si téměř nikdo nevšimne. Já jsem se ptala hrozně moc lidí, jestli si toho všimlo. A všichni mi řekli, že ne, že jsem si to vymyslela, tam to opravdu je. Tak tam vyběhne jakoby nápis zoufalý uprchlík, nebo nešťastný uprchlík, něco takového. Uprchlík je tam stoprocentně, tím prvním slovem si nejsem úplně jistá. No a pak ten králík jako uteče a ten tatínek ho honí, pak si namaže ty záda, protože se nemůže hejbat a králíka chytne a všichni jsou jako šťastní. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli je možný, že i tohle je určitá podprahová zpráva, protože fakt lidi si toho vůbec nevšimají a já prostě nevím, jak se mi to stalo, ale prostě jsem si toho všimla a je to tam vždycky. Jo, je to vždycky, jenom fakt, jestli je to setina, prostě chvilička, úplně hrozná chvilička, tam vyběhne ten nápis a o tom uprchlíkovi, pak ten králík a pak jakože to je tak strašně kratěnký, že se toho fakt asi nikdo nevšimne. Tak jenom jsem to tak chtěla zmínit, když třeba to budete na to koukat, abyste si toho zkoušeli všimnout a jestli pan VK si myslí, že by to mohlo mít nějaký podprahový signál v rámci teda uprchlíku a tak dále. Tak jo, díky, naschledanou. Poslouchejte, naschledanou. Děkujeme, paní, no. Tak a to ano, mě připomíná ano, toho velblouda uprchlíka. Jednu věc. Já bych tomu jenom řekl jenom jednu věc, že co se týče vysílání těchto obrazů, tak to nejsou grafotomy, grafotomy to je něco jiného. Tohleto je systém, který dříve byl známý pod názvem, určitě znáte, MK Ultra. To znamená lidé, kterým je vysílán opakovaně třeba v rámci reklám nějaký text do očí, tak jim vstoupí do podvědomí. Ale to je něco jiného. Grafotomy to jsou daleko nebezpečnější, protože pomocí určitým způsobem vystavených obrazů, křivek, nasvětlení a střídání obrazů a obrazových informací, ve kterých nejsou žádné nápisy, tak vám programují váš názor. Jo? Tím jsou vlastně nebezpečný vlastně ty grafotomy, že vy nemůžete z nich přečíst ten vzkaz, který vám posílají. Vy, když to zjistíte, tak to je ve chvíli, kdy máte nějaké rozhodnutí, které jste neudělali vy. Ten grafotom za tu dlouhou dobu vám tu informaci naprogramoval. To znamená, že vy někam přijdete, vidíte tam třeba černouška a začnete prostě říkat, a je, a ten je milý a tohleto, a najednou začnete akceptovat migranty. A nevíte, kde se to stalo. Takže to je přesně jeden z těch příkladů. Ale máme další, telefonát, telefony takže jsou tady. Takže hezký večer, jste ve vysílání. Dobrý večer, tady zde na Česko-Lipsko. Dobrý večer. Já jsem si přečetla na Sputniku tu akci americkou, jmenuje se to Memo. Je to teda velký. Víte o tom? Memo? Memo. Je to odhalení, je to... Jo, ano, ano. Vy myslíte ten skandál FISA o odposlouchávání volební kampaně, respektive šéfa. Ano, ano. Je to teda delší dobu. A spoustu lidí, teda je to government a politici a biznismeni, všecko možný, kdo dělal neplechu. Tak museli skončit, bude s nima zahájeny procesy. A já si myslím, že u nás je strašně moc chytrých lidí, kteří nejsou ve vládě, protože jsou chytrý. A neměli by sílu naši lidi něco podobného udělat taky. Když poslouchám tu četbu paní Vitáskové, to je něco neskutečného a nic se neděje. Takový hrozný věci. Jedná se o solární barony. Ano, jistě.
No, a pak ještě mám jednu takovou malinkou připomínku. Pan Babiš má tak pohnutou historii svoji a pan VK mu je nakloněn. Mně připadá, že to je jeho favorit. Tak teď nevím, co si mám o tom myslet. To se tak nesmíte tak brát. Ono všechno je tak no. Nějak, jo, z různého úhlu pohledu se to jeví jinak, jo. Takže asi ano. Tak. Ano, ano, já budu poslouchat. Dobře. Díky, naschle. Tak vidíš to, no. No, tak to je síla. To je síla. Já, že bych byl Babišovec. Ne, prosím vás, já jsem zmínil právě příklad Babiše o tom, jakým způsobem se likvidují jednotlivé figury, které dělají jakoukoliv politiku, která je někomu nepohodlná. Ano. To není tím, že se zastávám Andreje Babiše, to jenom ukazuje na to, že když někdo chce někoho odstranit, tak na něho vytáhne munici, takzvané olovo. A to olovo proti němu použije. No a protože Babiš překazil solárním baronům v roce 2013, když přišel, tak zrušil tam několik těch dotačních titulů, několik projektů, dokonce dal přezkoumat. No tak někomu šlápnul na patu, nebo na nohu, nebo na palec, na něco mu prostě šlápli, a nebo jim šlápl prostě na jejich zájmy podnikatelské a biznisové. A když dělal tu svoji politiku, jakou zkrátka on dělal, no tak zavedl další věc, EET, která je naprosto šílená, ta je například pro, já nevím, nějaké hospodské a je úplně nějakým způsobem likvidační, takže já říkám, že třeba EET hledá daňové úniky tam, kde jsou naprosto marginální. Já neříkám, ano, že by tam nebyly, ale jsou marginální. To, kde by se mělo zakročit. To jsou takové odklonovačky, jako je třeba 250 miliardy v prasečáku v Letech. Ano. Tam by měl někdo naskočit. A ne, jestli tady výčepní na kase naúčtoval, já nevím, jedno pivo, nebo to dal bez účtenky. Jo, tohle to ne. Protože, já to řeknu jinak, když se vám potápí loď a, já nevím, zasáhlo vás torpédo, a máte tam obrovskou díru, no tak určitě nebudete jako první zalepovat nějaké dírky na druhé straně lodi, kde vám trošku něco teče. Logicky. Budete se snažit zalepit tu největší díru, kterou máte v lodi. A ne ty nejmenší. Proto já říkám, že EET je čirý populismus ze strany Andreje Babiše. Protože ten v podstatě, on je pěkný, voličům imponuje to, že ti zlí podnikatelé, kteří odklánějí tak, že si na ně Andrej došlápne. To imponuje voličům, kteří nepodnikají. To znamená zaměstnancům a dalším takovým lidem, kteří si myslí, že když někdo podniká, tak je hned milionář, minimálně korunovej, když ne dolarovej a tak dále. Takže ono to je to populistické téma. Ale aby se řeklo, že tady jsou odklonovačky ze státního rozpočtu do různých neziskovek politických, do různých think tanků, do různých začleňovacích organizací, integračních organizací, že se tady odklonují obrovské peníze při výkupech jakýchsi prasečáků na nějakých pietních místech a tak dále a tak dále. To už nikoho nezajímá. To prochází bez mrknutí oka. To, že ministr hospodářství, nebo tak, ne takto, ministr průmyslu a obchodu, že 17 dní před volbami podepíše memorandum s australským těžařem, když ta firma má neprůhledné vlastnictví, které vede až někam na britské Panenské ostrovy, no tak to by se mělo řešit. A to neřeší vůbec nikdo. A nebo když to řeší, tak teprve potom, když na to upozorní Alternativa a prý článek na Aeronetu, prý odstartoval kauzu Litium a další bláboli. Tady to my jsme o tom psali už v době, kdy ta kauza normálně běžela, my jsme ji pouze zmedializovali, protože máme jako server obrovskou návštěvnost, tak jakmile se něco objeví na Aeronetu, okamžitě to ví prostě miliony lidí, to je normální. Ale nic jiného jsme neudělali, jenom jsme to zmedializovali, já jsem to trošku sepsal a tím to bylo jakoby postrčeno do zájmu mnoha potřebných a řekněme nepotřebných, ale mnoha politiků, pro které to téma bylo potřebné. Jo? Bylo pro ně potřebné, takže se to posunulo. Ale tohleto je, jak já říkám, politik, který má být zlikvidován, tak na něho vždycky něco vytáhnou.
jako vytáhli na Tomia Okamuru nějaký jeho výrok, že řekl nebo neřekl, nebo jak ho myslel, nemyslel, tak vytáhli na Andreje Babiše zmanipulovanou kauzu Čapí hnízdo. Tam prostě není problém. Problém je v tom, že Andrej Babiš zkrátka šlápl na nohu podnikatelům a různým zájmům, různým lidem okolo Zdeňka Bakaly, různým podnikatelům napojeným na ODS-ku, různým fotovoltaickým panáčkům a tak dále, a tak dále. Takže tam je mnoho lidí, kteří se ho chtějí zbavit. To není jenom pražská kavárna, která se chce zbavit Babiše. Tam jsou podnikatelé, tam jsou nadnárodní společnosti, kterým vadí jeho Agrofert a tak dále, a tak dále. Takže to je obrovská hydra zájmu, která se snaží takzvaně dostat Babiše z politiky ven. Ano. Takže to neznamená, že když takto řekne něco pan VK o Babišovi, že už mu straní. Zvykněte si na to, že tady není pořád jenom to, že buď pokud se neustále někdo nedehonestuje nebo podobně nadává se na něj, tak že se mu jako straní. To není pravda. Tak to nastavili v České televizi a podobně v tom mainstreamu. Takže my tady se vyjadřujeme naprosto svobodně, naprosto jasně. Je-li u nějakého negativní osoby z vašeho pohledu nějak něco pozitivního, no tak se to klidně řekne. Proč ne? Není vše jenom černé nebo bílé, tak jak vám to neustále říkají. A je tu poslední telefon dnešního večera, který dávám do placu. Hezký večer. Povídejte. Dobrý večer. Tady je Mirek, východní Čechy, já vás zdravím a samozřejmě jako stejně jako jiný posluchači bych vám chtěl moc jako poděkovat za vaši skvělou zpravodajskou činnost. Myslím, že je velice důležité a pro všechny lidi, kteří mají trochu kritické jako myšlení. No. A jenom takový velice stručný jako dotaz. Chtěl bych se jenom pana VK jako zeptat, nejsem si jistý, jestli o tom třeba nehovořil v první jako hodině, ale teďka myslím, že před pár dníma byl právě v Sýrii v oblasti ty provincie Idlíb, určitě řekl bych poměrně jako velký vlastně nálet. Je vlastně jakoby podnikli Američané nebo ta koalice na ty provládní, řekl bych, síly, bylo tam asi 100, myslím, že je mrtvý. Jestli nějaký způsob to by třeba nemohlo eskalovat nějaký, řekl bych, třeba jako problém, to znamená, jdeme tomu určitý, řekl bych, zájmy vlastně Ruska, zároveň samozřejmě ty koalice, tam třeba by není určitě nějaký riziko většího konfliktu. Mm. Děkuju moc. Taky děkujeme. Na stranou. Jde se hezky. Tak prosím, jak to tam... No tak já myslím, že naprosto zřetelná, zjevná je reakce Moskvy, která byla prudce odsuzující a u toho skončilo. Mm-hmm. Protože tady třeba říct zaplať pámbu, že je u moci Vladimir Putin. Kdyby tam byl někdo kdokoliv jiný, například pan Žirinovský, no tak to už by letaly jaderné rakety z východu na západ a zpátky. Mm-hmm. Takže to, jak neustále je útočena proti Vladimíru Putinovi ze strany západních médií. To je pozice, to je póza lidí, kteří naprosto netuší vůbec nic o tom, jaká je, řekněme, určitá mocenská pozice nebo bezpečnostní pozice mezi takovými velmocemi, jako je Rusko a Spojené státy. Co by se mohlo stát, kdyby například byl v Rusku prezident, který by hned bouchnul do stolu a hned by prostě měl pistole v ruce. Takže otázkou je, jestli třeba takový prezident třeba teď není ve Spojených státech, jestli Donald Trump třeba ve chvíli, když by byla nějaká zinscenovaná provokace proti USA, například zbrojařská lobby ve Spojených státech by najednou cítila, že se blíží nějaké období míru a moc velkého uklidnění, tak by třeba vyprovokovala zinscenovaný útok proti americkým jednotkám někde, nebo proti nějaké americké lodi. A bylo by to narafičené tak, aby z toho třeba bylo obviněné Rusko nebo Čína. Takže jaká by byla reakce Donalda Trumpa? To je otázka. Jestli by byl stejně zdrženlivý, jako je Vladimír Putin. Jestli by naopak třeba to nebyl zrovna Donald Trump, který by odpálil a řekl by tak a oni na nás zautočili a my teď s nima zatočíme a rozpoutáme válku. To vůbec není žádná legrace, já znovu zopakuji, protože americká ekonomika a ty zájmy, řekněme, systému Pax Americana padají a stojí na určitých třech pilířích. Ten jedním pilířem je americké zbrojařství, zbrojní průmysl. Ten druhý to je petrodolar a to třetí je federální banka, Fed. Jsou tři pilíře, na kterých stojí americká moc Pax Americana a
kdokoliv nebo kterýkoliv z těchto pilířů, který by začal mít pocit, že je ohrožován, tak bude dělat všechno pro to, aby byla rozpoutaná válka. Jménem něčeho. Jménem dobra, jménem demokracie, jménem osvobození, jménem importu demokracie, jménem zničení diktátora, to je úplně jedno. To je vždycky zástupný problém. Takže já se na to dívám takto a opravdu sto, nebo myslím, že asi stovka vojáků na straně syrské armády byla zabita při tom náletu. No ale reakce, jaká mohla být z Ruska? No tak z Ruska mohlo například přijít rozhodnutí, že příště to bude tak, že když se tam objeví americká letadla, no tak ruské stíhačky pro jistotu preventivně sestřelí. No a to bude co? To bude závdavek a důkaz toho, že je třeba rozpoutat válku s Ruskem a americké zbrojařské firmy zatleskají, protože bude na dohled největší válka v dějinách lidstva, historii. A to na tom vydělá někdo obrovské prachy. Protože v první, když vypukne válka, tak v první řadě na tom nejdříve vydělají zbrojařské firmy. Jeden pilíř. Jakmile válka probíhá a pokračuje, je třeba si na ní půjčit. Vydělává druhý pilíř, americký Fed. A jakmile skončí válka, ano. Tak na tom zase vydělává petrodolar, protože je třeba ropa na obnovení průmyslu, ano, a infrastruktury zničených a rozbombardovaných zemí. Takže tohleto je ten, to jsou ten systém těch tří pilířů, který je vlastně vzájemně se udržují vlastně ve stabilitě, v přímém nastavení, a kdykoliv někdo se pokusí ohrozit jeden z těchto pilířů, tak najednou se začnou stávat zvláštní události. Ambasador přijede do Spojených států a umře v hotelu. Nebo přijede jiný ambasador do Turecka a je zastřelen. Začnou divné události, nebo někdo dostane infarkt. Najednou se začne něco dít. Najednou začnou bankéři skákat z mrakodrapu. Prý spáchali sebevraždu. Když byla krize a začaly se nitky zbíhat k Fedu, že on je viníkem hypoteční krize. Jo, najednou začaly svědkové skákat z okna. Takže to jsou nebezpečné procesy. Tyto pilíře mají vlastní obranné mechanismy, jsou velmi nebezpečné a my bohužel vidíme, že mnohé z těch pilířů mají chapadla, dosahují až do České republiky skrze americkou ambasádu, skrze neziskovky a zasahuje to do nejhlubších struktur české společnosti. Takže já bych to tímto ukončil a vrátil bych slovo do studia. Ano, děkujeme moc. Vítku, nějakou závěrečnou řeč? Ani ne, já bych se rozloučil, pozval bych posluchače na pondělí a na středu od 19 hodin, kdy budu rozebírat přesně tato chapadla ohledně amerického vládního programu International Visitors Leadership a do jaké míry to zasahuje soudní systém, sestavu českých soudů, policie, vyšetřování v rámci hospodářské kriminality, šéfové, potom neziskovky, samozřejmě vrcholoví politici a tak dále a tak dále. Opravdu natřískané pořady, fakty, informace, my to samozřejmě budeme v kooperaci právě s VK rozebírat a v rámci určité psané formy, aby to lidé měli i před očima, protože někdo to raději čte, někdo to radši poslouchá, tak aby tyto informace skutečně zasáhly a měly dosah, takzvaný impact, targetovali, když budeme používat tuhle terminologii, co největší počet lidí, protože je potřeba, aby se tohle vědělo, široce medializovalo, do jakých vlastně struktur, přesně jak VK říkal, do nejhlubších struktur sfér v podstatě českého státu tyto procesy zasahují a v podstatě tito lidé jezdí na školení do Spojených států amerických, kde je v podstatě zvýšena jejich citlivost k zájmům prosazování určité agendy v rámci Spojených států amerických. Takže v pondělí a ve středu od 19 hodin opravdu bude to velký nátřesk. Připravte si, myslím, že si to VK psal v tom článku, pytlík na zvracení, protože je to opravdu tuna materiálu, který opravdu stojí za další analýzy, informací a rozbor. Tak já vám děkuju, mějte se všichni krásně, zdravím tebe, Pavle, zdravím posluchače naše svobodného vysílače, vydržte s námi, sdílejte prosím naše pořady mezi co nejvíce lidí, do nejvíce skupina, tak podobně zdravíme čtenáře Aeronetu a zdravíme tebe VK. VK, jenom bych tě poprosil po vysílání, ještě jestli můžeš 5-10 minut. Tak jo. Děkujeme moc. Dobře. Já se také rozloučím.
Rozloučím se se všemi posluchači Svobodného vysílače CS a se všemi čtenáři aeroto.cz příští týden opět od 19 hodin na stejné stanici, na stejných frekvencích se opět uslyšíme a probereme aktuální témata. Takže vám všem přeji krásnou dobrou noc. Ano, já taktéž, mějte se moc krásně a poslouchejte dál Svobodný vysílač. Bude následovat studio Midgard a další zajímavé informace.